Dámy a pánové, chlapci a děvčata, moji milí samurajové, tak určitě tři, s lehoučkým zpožděním, nicméně všechno by mělo být už tuto chvíli OK, takže vítám všechny fanoušky tohoto YouTubeového kanálu a samozřejmě podcastu, jak na YouTube, tak na všech možných platformách. Mým dnešním hostem je the one and only, Free Sato. Tomáš Satoranský, slyšíme se? Ahoj, já tě slyším. Já tebe taky, tak v tom případě to skvělý. Nemáš nějaký špatný den? Špatný den? No. Proč to říkáš? No, víš proč? Protože to se mi ještě nikdy nestalo. Když jsme si to vlastně jako domlouvali teďko někdy od tu poslední hodinku, takhle udělal jsem si kafe, dal jsem si tady k tobě vínečko na ten pokec, takže na tvoje zdraví, jo. A já si taky mám kafe zatím jenom. Pozor na to, protože kafe jsem si vylil na počítač a na všechny ty věci, co k tomu používám. Takže šel jsem pro papír, vyhodil jsem pojistky, zhořela žárovka, abych to utřel ten počítač. A teď nám to nešlo spojit, tak jsem to chtěl svíct na tebe. Tak ale nepůjde tak to. Tak to máme asi, já jsem ten leden měl přesně včera, protože jsem kafe vylil taky a myslím, že mi vypadly úplně všechny odpadky, když jsem je vynášel, takže jsme si asi to vyměnili. Jo, tak jsi mi to poslal, tak já to teď pošlu zas na někoho jiného dál. No, Tomáši, asi se tě nemůžu zeptat na nic jiného na první věc, nebo respektive zahájit tenhle ten pokec, který nemá pravidla, může se v něm mluvit prostě. Dobrý vědět. A samozřejmě, když chceš, tak se můžeš na co chceš ptát a na co chceš taky neodpovědět, že jo, to je úplně v pohodě. Jasně. Takže je to prostě jako náš přátelský pokec. A první věc, na kterou jsem se tě chtěl zeptat, je, jak teď moc řešíš koronu, protože byla tady reportáž na Nova Sportu, kde to vypadalo, že jsi z toho jakože hodně zoufalý. Já jsem chtěl trošku tak znít, protože jsem chtěl trošku přitlačit na náš tým a na celou soutěž, protože dostávám zprávy, že hodně lidí už cestuje zpátky do Česka a máme k tomu samozřejmě víc důvodů a jeden z těch je, že si myslíme, že v Česku jsou už ty správná opatření dávno zavedená a tady v Americe si myslím, že to bude jenom gradovat a lidi to pořád si myslím neberou až tak vážně. Takže to je jeden z těch důvodů a určitě by mě samozřejmě se líbilo být kolem rodiny, samozřejmě s nějakýma opatřeními a to je i z toho důvodu, protože my nejsme playoff tým a myslím si, že sezóna je u konce, takže nemám žádný důvod si myslím tady čekat na to, že mi oznámí, že sezóna končí. Nejsme playoff tým, jak se ti to říká, tato věta? Tak je to těžký, hodně dlouho jsem si na to zvykal, ale člověk to musí přijmout samozřejmě tu realitu. Sezona nebyla vůbec vydařená, myslím si, že byla chyba už to, že jsme do toho šli s takým, nebo s ambicema by člověk měl do té sezony jít vždycky, ale myslím si, že očekávání byly nad realitou a nikdo si z nás moc neuvědomil to, že jsme takhle mladý tým a hlavně neskušený. Ale k tomu se dostaneme, ještě zůstanu u té koruny, ty říkáš, nebo ono to fakt znělo zoufale, jako povedlo se ti to, protože mě to přesvědčilo, že ta situace tam je úplně hrozná. A na druhou stranu já fakt vím, že vlastně kluci z NHL, někteří čeští, už jsou doma. Nevím, jak moc tak. Oni... Sleduješ to, tu NHL nabídku, že by se to dohrávalo vlastně ke konci léta a pak po chvíli pauze začala další sezona? Nevěděl jsem o tomhletom systému nebo o tomhle plánu pro NHL. Sleduju samozřejmě to dění kolem NBA, těch informací je fakt málo, protože nikdo vlastně moc neví, co se bude dít. A ty opatření tady se mění každým dnem. Takže si myslím, že je to těžší a těžší něco vymýšlet. A já sleduju, nebo taková informace je tady teď kolem NBA, to, že by se hrálo playoff a že by se začalo někdy koncem června. Já osobně si to pořád nedokážu představit, jak by to vypadalo, protože ty týmy samozřejmě nebudou ve formě, budou muset někde trénovat, budou muset být izolovaný. A opravdu si to nedokážu představit a myslím si, že to ještě podpořilo to, že se olympijské hry posunuly o rok dopředu nebo na rok 2021. Takže opravdu to vidím hodně negativně, no. A už to začínají brát a myslí trošku vážně v Chicagu, nebo nevycházíš vůbec z domu, abys to mohl kontrolovat? Tak my nevycházíme, my máme už i roušky, které tady moc lidí nenosí,
to je asi ta největší nervozita, kterou máme, aby jsme nevycházeli. Jinak jako ty opatření už tady jsou zavřený hospody, bary, zavřený vlastně veškerý obchody a ven se taky smí jenom na nákup do lékárny anebo na nějakou kratší procházku. Ale jde o to, kolik lidí to tady dodržuje. Myslím si, že to, jak mám zprávy z Česka, tak tam je to dobře nastavený. Když by vlastně měla být ta cesta do toho Česka, tak teď čím dál tím méně letadel, ale tak Bulls počítám, že jsou jakože jeden z těch bohatších klubů v NBA, platí to pořád i po 20 letech neúspěchu? To si myslím, že jo, ale nevím, jestli by mi úplně přispěli na tuhle tu cestu. Ne, nebudou vás rozvážet jetem? Ještě takovou informaci nemáme, jelikož pak nevědějí, co nám zatím říct. Máme zůstávat ve svých domovech. Hodně Američanů se vrátili do svých vlastně měst tady v Americe, ale je to samozřejmě na tom území USA. A ty cesty samozřejmě platily nějaký, který byly komerčním letadlem a tak. Takže já se koukám na nějaký cesty. Už ty letadla už se samozřejmě redukují, už je jich míň a míň. Takže já se samozřejmě koukám na to, kdyby jsem dostal to povolení, jak bych se do Česka dostal s rodinou. Já jsem viděl, že ty jsi letěl nedávno jetem, ne? Na nějakou dovolenku v průběhu All-Star víkendu. To nebylo tak dlouhý let a nebyl to jako 8-hodinový přelet moře, ale uvidíme. Já myslím, že je tady možnost, že bychom se vypravili více Evropanů a ty náklady se rozdělili. To by mohlo být další jako z možností, jak se dostat do Evropy. S Markanenem, jo, a s dalšíma. Nebo jakože z více týmů. Tak. Uvidíme, já jsem budu možná zkoušet se spojit i s nějakýma hokejistama, kteří zatím zůstávali v Americe. Vím, že jich je míň a míň, že jak jsi správně říkal, tak já jsem se bavil s Michalem Kempným, který věřím tomu, že už se dostal zpátky do Česka. Teďko jo, ten už tady. Ano, přesně tak. Takže to je velká, to je samozřejmě velká závist, ale myslím si, že pár jich tady je a ještě přes agenty se možná spojíme a uvidíme, jak to naplánovat, ale myslím si, že jejich situace je stejná a taky ještě moc nevědí. Funguje nějak hráčská asociace NBA tady v téhleté chvíli? Funguje, já jsem mimochodem nedávno volal si se zástupcem pro mezinárodní hráče, je to Ital, takže tuhle tu situaci samozřejmě chápe naprosto seriózně a ví o tom, že už těch žádostí je víc a víc od těch mezinárodních hráčů, aby se vrátili domů a on je ten, který za nás bojuje a myslím si, že je tam víc a víc tlaku na ně. No, No a tak jako v tvým ideálním světě by to bylo jak, že se škrtne úplně ta sezóna, nebo ať si hrajou playoff podle toho, jak je to teď, nebo... Takhle, já mám tu situaci samozřejmě úplně jinou, protože ta sezóna byla spíš ke konci trápení a já jsem... Byla to fyzicky nejnáročnější sezóna pro mě i tím, že jsem neměl prakticky žádný volno přes léto. Už ten rok předtím jsem odehrál 50 zápasů v řadě jako starter a potřeboval jsem nějaký volno, takže samozřejmě nechtěl jsem až takhle velký volno. Ale zrovna ta situace pro mě není taková, že jsem celý žavej na to se vrátit hned a začít hrát nebo pokračovat sezóně, když vím i, že nám za chvilku skončí, nebo byl to poslední měsíc té sezóny. Takže já teda předpokládám, že bychom potom začali možná nějakou přípravu podle toho, jak to dopadne v Česku s nároďákem. Samozřejmě na nic se připravovat nemůžeme, protože olympiáda je posunutá, ale připravovat se právě pak fyzicky na tu novou sezonu, která doufejme začne, jak by měla. Ale myslím okay. si tím, že samozřejmě, když tam bude to playoff, tak celá ta sezóna se bude posouvat určitě, protože to jinak prostě nejde, nedokážu si představit, že oni by skončili na konci srpna finálovou sérii a v říjnu bychom hned začali hrát nový ročník. No tak nějak mám pocit, že to mají vymyšlený ty hvězdy NHL, který dali ten návrh, jakože pojďme si teď otvrknout, pak si zatrénujeme v létě, dohrajeme to, dáme si malou pauzičku a hned hrajeme další ročník. Mně by samozřejmě tenhle model líbil, ale určitě nechci mluvit za ty hráče, který třeba měli na ten titul a měli skvělou sezonu, tak pro ně je to asi nejtěžší, samozřejmě psychicky. Najednou vymazat tuhle tu sezonu, na kterou dřeli a tolik se jim dařilo a začít znova. V Evropě už si na to všichni zvykli, víceméně. Až teda na fotbalisty, ti to pořád ještě jakože věřej tomu. Aha.
že to dohrajou. Hokejisti už to všechno zrušili, volejbalisti a vlastně basketbalisti to jsem ani nesledoval, ale asi taky ne, už je to zrušený. Sleduješ evropskou scénu? Ano, ta první naše liga, Kooperativa Liga, se zrušila nedávno a stejně tak tomu je ve volejbale, takže já si myslím, že skoro ve všech sportech. A Euroliga, nevím, co je taky pryč? Euroliga ještě se řeší, ale taky to tam samozřejmě nevypadá přívětivě ještě k tomu, když tam vlastně Euroliga má tu nevýhodu, že cestují týmy do různých zemí, takže myslím si, že jediná možnost, kdyby se to opravdu odehrálo, tak by se rovnou šlo do nějakého Final 8 nebo Final 4 a odehrálo by se to na nějakým neutrálním území. No, když jsme vlastně u tebe teď asi doma, teda, jakože obrázkem, jo, tak kde bydlíš v Chicagu? Jak daleko to máš do haly? Já bydlím ve Westloopu, což je taková čtvrť, která je tak hodně se teďko rozvíjející, je to spousta nových restaurací, je to hnedko blízko našeho centra tréninkového, vlastně i té haly United Center, mám to 5 minut autem, takže pro mě naprosto perfektní. Krpecka. 5 minut do United v Chicagu, to není úplně jednoduchý, protože to je velké město. Naštěstí, Chicago je obrovské město, ale dokud člověk nejede někam přímo do centra nebo na letiště, tak se těm zácpám celkem vyhybá. A já si myslím, že jsem tak fakt na skvělém místě, takže mám to všude dost na krátkou cestu a potom na letiště většinou to zabírají 40 minut, ale to bylo ve Washingtonu to samý, takže to mi takový problém nedělá. No a když bys porovnal Chicago a Washington, tak kde se ti žije lépe zatím? Já jsem měl vždycky ve své kariéře prostě štěstí na skvělý města, takže je to těžký si vybrat mezi Washingtonem a Chicagem. Já rád experimentuju, takže jsem byl rád, že jsme vyměnili nový město a poznali nový místa, ale předtím jsem, než jsem odešel do Ameriky, jsem bydlel v Barceloně v Sevě, takže taky krásný města, jsem z Prahy. Nádherný město, samozřejmě rád se vracím. A teď to natchne nějaký brňáky určitě. Ale Chicago, asi po roce se nedá říct, jestli jsem si zamiloval Chicago víc než Washington. Na obě místa mám jenom pozitivní názor. Co nejzajímavějšího jsi zažil jako v tom městě jako takový mimo, řeknu, sportovní jako život? To je právě ono, během sezony na nic moc není čas. Ještě k tomu teď je to první sezóna, kdy máme malou dceru. Narodila se nám teda na konci minulý sezony, ale teď je to ta celková sezona, kdy se měnila vůbec celá rutina pro nás, takže já se snažím být co nejvíc doma, když ten čas mám, mezi zápasama a tréninkama. Ale jinak myslím si, že Chicago je opravdu město, kde jsou skvělé restaurace, což nám vyhovuje, a spousta skvělých koncertů, na který lze zajít. Jako je to jedno z těch hlavních měst, kde se to mimo New York a Los Angeles točí. Nějak česká, to k tomu se vrátím, a Chicago je hodně jakože česká komunita, nebo vždycky tak bylo braný, že ta Čermák Street, trh s černou prací pro Čechy, když já jsem tam byl, jo, tak v 99. tak mohli jít a najmuli se tě na jeden den nebo navíc, když byl frajer. Už tě kontaktovala nějak ta komunita česká tam, nebo máš tam nějaký styky v tomto směru, nebo? Psali jsme si, je tady pár restaurací českých, jedni z nich byly snad i na zápase, kde jsem se s nima vítal, to bylo zařízený přes Chicago Bulls, pak je tady konzulát, s kterým komunikujem, ale já jsem s tou komunitou českou v Americe už komunikoval ve Washingtonu, kde samozřejmě byla naše ambasáda, bylo to úplně nejlehčí, byl jsem tam k tomu nejlepší přístup, což bylo i dobře, když se nám narodila naše dcera a pomohli nám se všem papírováním, ale jinak opravdu během té sezony na to tolik není čas a my jsme to plánovali na léto, ale teď samozřejmě tím, jak se všechno změnilo, tak uvidíme, kdyby jsme se sem pak zpátky vrátili. Aha, to znamená, že jsi chtěl jakože zůstávat víc v Chicagu než doma? Chtěli jsme se vracet někdy kolem srpna, což většinou nám nevyšlo předtím, když jsem hrál za Washington, většinou do toho byla nějaká repre akce, kde jsme hráli až do září, takže jsem se vracel do Ameriky těsně před tím zářijovým tréninkovým kempem, takže teď jsme se chtěli vrátit dřív a i samozřejmě vidět Chicago z toho trochu jiného pohledu, což každý říká, že v létě je Chicago nádherný a myslím si ani, že přes tu zimu si to člověk tolik neužije. No, tak tam je dost velká zima, že jo? Jo, je tam jako
Já jsem na to byl připravený, že to bude extrémní zima, protože minulý rok tady byly minus 40, minus 35 stupňů pár dní, takže samozřejmě to člověka vystraší, ale myslím si, že to není tak hrozný tenhle rok a globální oteplování je real. Jak si vedou vlastně Bulls mezi těma franchise, který tam jsou? Tam je vlastně Caps, jsou tam Bears, jo? Jste tam vy a jsou tam Hawks, to znamená vlastně jako dva kluby baseballový, jeden nebo dva? Dva, jeden americký fotbal, jeden hokej a jeden basket. Bulls jsou, kde teď? No teď to asi nic moc, ale... historicky jsme podle mě nejznámější určitě, tak přece jenom Chicago Bulls v 90. letech s Michaelem Jordanem prostě udávali ten trend celému světu basketbalovému. A samozřejmě fanoušci jsou zklamaný z toho, že se nedokázalo zatím na to navázat během těch let, kdy tady byl Derrick Rose, je nejmladší MVP vůbec v historii NBA, tak to byly, vypadaly jako nejslibnější, jako vypadal ten tým, že může navázat na něco takového, ale samozřejmě pak přišlo velké zranění. Takže fanoušci jsou spíš zklamaný a furt se vracejí v historii do těch svých zlatých let. Ale myslím si, že třeba naopak Blackhawks patří poslední dobou mezi nejúspěšnější historicky chicagský týmy, protože myslím, že vyhráli 3 tituly během posledních 10 let. Jo, měli to tam jako pěkný, no, chvíli. Jo. No a už si, tak nemůžu se nezeptat, všichni vlastně lidi měli šanci mi pokládat, nebo tobě pokládat otázky skrze můj Instagram, tak hodně lidí samozřejmě chce vědět, jestli jsi se potkal s MJem, s Michaelem Jordanem, protože ty jsi hrál v jeho, ty jdeš v jeho krocích zatím, co se týče těch týmů, naopak. Washington i vlastně Chicago, to jsou jeho týmy. Tak ale zatím tvoje. Jenom klubově. Zatím jenom klubově, ještě se nepotkali nikdy. Nepotkali jsme se nikdy. Já si myslím, že on se moc nezdržuje v Chicagu, protože bydlí v North Carolině, kde vlastní tým Charlotte Hornets. No. A spíš se pohybuje tam kolem týmu. Bavil jsem se se svým bývalým spoluhráčem ze Španělska, Willy Hernán Gomezem, který právě v Charlotte působí, že tam MJ dost často se dostává třeba na tréninky, na různý akce týmový, který pořádají mimo basket. Ale jinak on zůstává spíš mimo ten svůj tým, se spíš drží stranou a netouží po žádný publicitě. Já myslím, že to bylo docela jedinečný, jak on se objevil na Kobe Bryanta pohřbu a mluvil tam, takže to bylo, myslím si, skvělý pro fanoušky vidět, že takhle dal poctu Kobemu, ale jinak si myslím, že se drží hodně v postraní. Tak co ty a Kobe, když nakusujeme tohle téma? Byl to tvůj kůň nebo ne, když se díval jako mladý? Jo. Ano, byl to můj kůň, jeden z mých největších vzorů. Já si pamatuju, že myslím, že když jsem měl 14-15 let a hrál jsem v USK, tak jsme měli s kamarádama vlastně vždycky takový boj, protože já jsem miloval Kobeho, hodně jich milovalo Carmela Anthonyho a v tu dobu tyhle ty týmy bojovaly o nejlepší tým na západě. A já jsem si pořád díval na jeho highlighty, to bylo taková moje rutina, že jsem se zbudil. První, co jsem udělal, bylo, jsem zčeknul internet, kolik dal Kobe bodů, jestli vyhráli. Nejdřív kolik bodů Kobe a pak jestli vyhráli a samozřejmě ta zpráva mě zasáhla asi tak jako celý svět, nejenom ten basketbal, protože prostě Kobe byl pojem a motivoval spoustu lidí nejenom z basketbalu. Máš přečtenou tu jeho knížku, tu Mentalita Mamby a takovýhle věci? Bohužel nemám, určitě se na ní chystám. Já jsem sledoval samozřejmě různý jeho projekty, který on měl. Tohle nebyla jenom ta jedna knížka, kterou on napsal. Samozřejmě pak jsem viděl ten krátký film, který vyhrál Oscara, který samozřejmě teď, myslím, dostal ještě další náboj po tom, co Kobe umřel. A asi tak jako každý jsem se podíval na spoustu jeho highlightů a videí, který on měl na YouTube. Jaký to bylo hrát vlastně ti následující dny po tom, co se to stalo a vlastně na každém, nebo kolik zápasů jste hráli, aby předtím byla nějaká podsta nebo v průběhu toho? Kolikrát se dostalo během? Bylo jich víc, myslím si, že nespomínám si dobře, ale ty, když jsi byl na nás v Torontu, tak tam jsem čekal, že to ještě bude, protože to Toronto se zrovna vrátilo z nějakých ze západu. Nějakého tripu. Takže to byl první jejich domácí zápas od té doby, vlastně, co se to stalo. Ale tam to byl ten poslední nějaký ten zápas, takže myslím 3-4 zápasy to tam ještě probíhalo, kdy jsme drželi minutu ticha, dělali jsme tu věc, kdy jsme podrželi ten míč na 8 a 24 vteřin. Na začátku utkání.
A bylo to samozřejmě hodně emoční. Já myslím, že jsme měli celkem štěstí, že jsme nehráli hned ten den, kdy se to stalo, protože to bylo vidět na těch týmech, že to hodně vzalo a člověk se aspoň trochu na to mohl mentálně připravit. Hmm. No a co tě vlastně nejvíc jako překvapilo z těch všech reakcí, nebo která se ti nejvíc, já nevím, řeknu, líbila nebo dojala? Brečel jsi třeba, měl jsi to až tak? Musím se přiznat, že jsem ukápl slzu. Já jsem měl na letiště pro manželky mámu a tam mě to asi teprve jako dostalo, protože my jsme se to dozvěděli pár hodin předtím a tam jsem si jako měl šanci to srovnat v hlavě a přemýšlet o tom a vlastně uvědomit si, jak moc mě Kobe inspiroval. A já myslím, že nejvíc na tom to dokazuje to, co on znamenal pro ten svět, jak ten celý svět jak na to reagoval, že to opravdu nevzal jenom sportovce nebo basketbalisty, ale že celý svět pro něj truchlil a připomnělo mi to například, když umřela princezna Diana, nebo já jsem viděl Senu, to je můj oblíbený dokument, tak to, co to udělal v Brazílii, když umřel Sena a jak prostě celá země o tom mluvila. A ještě jsme vlastně vynechali, jestli tě nějaká ta, já nevím, řeč, protože třeba Derek Rivers, ten mě úplně jakoby dostal, když se k tomu vlastně vyjadřoval. On zrovna ten den hráli, jestli se nepletu, a vypadalo to, že si byli hodně blízký, byť to byli vlastně soupeři, že jo, ve smyslu trenéra hráč. Já si myslím, že všichni, jak na něj vzpomínali, asi nejvíc mě dojalo to, jak na něj vzpomínal Šak, který 3 dny na to měl hodně silnou zprávu pro všechny a je to o to víc nebo vypovídající, protože oni měli velký samozřejmě problém v LA a on vlastně mluví o tom, že všechny ty média to, ten jejich spor chtěli takhle vidět a vytvořili ho sami a je pak vidět, že takový tvrdák jako Šak na Kobeho prostě vzpomíná neuvěřitelně a to myslím, že mě asi dojalo nejvíc. Hmm. Byl podle tebe lepší než Michael Jordan? Michael Jordan je pro mě nejlepší hráč historie, takže myslím si, že byl hodně blízko. Asi bych Kobeho zařadil do top 3, top 4 nejlepších hráčů historie, ale Michael Jordan je tam osamocený nahoře. Hmm. A ta trojka by teda, to by uzavřel kdo? Těžko říct. Spoustu skvělých hráčů, jako samozřejmě nabízí se LeBron James, protože je to nejdominantnější hráč pro mě posledních let a nejvšestrannější hráč. A asi bych tam zařadil Šaka, ale potom zase by přišlo spousta lidí, že ta generace předtím, to se nedá srovnávat, takže myslím si, že takový byla by to ta velká čtyřka tý současný, nebo těch současných generace, nebo posledních 25 let třeba. A nejlepší bílej hráč NBA všech dob? Nejlepší bílej, Larry Bird, to je jasný. Larry Bird, to je jasný, jo. Že jo. To je zvláštní, že nejde říct nikoho jiného, že? Tak já myslím, že on lidi pak zapomíná, jak dobrý byl. On někdy, a teď myslím, jsem viděl nedávno nějakého videa, jak hrál, a to je prostě neuvěřitelné, co on dělal. A nejlepší na tom je, že on si z těch lidí ještě dělal legraci, vůbec nebyl atletický, ale ta jeho dominance pak byla v tom, jak si moc věřil a jaký sebevědomí měl. A měl taky výborný tým, kde si strašně moc přihrávali. A asi mi by mě bavilo hrát tenhle ten basket. No, tak to se nestane, kamaráde, asi už. To ne, asi. Mimochodem, to je jedna z věcí, jako za kterou... No, ale k tomu se ještě dostaneme. Ty jsi nakousil vlastně LeBrona. Tak já, když jsi mi to přihrál, tak se rovnou zeptám. Už pamatuješ si všechny zápasy proti němu? Je to tak velký svátek, že víš, kolikrát si proti němu hrál? Je to něco extra, no. Určitě člověk to vnímá, že proti němu hraje. To samé já mám třeba, když hraju proti Stefu Karimu nebo Kevinu Durantovi. Prostě ty hráči mají takový jméno, že prostě člověk je o to víc nervózní a o to víc je ten zápas speciální. Oni k tomu dodají samozřejmě tu atmosféru i ty fanoušci, kteří na to přijdou o to víc a většinou fandí tomu druhému týmu, protože se fakt najde spousta fanoušků jejich. Ale já si vzpomínám... Počkej, jakože když přijdou na Chicago a hrajou tam Warriors, tak je víc jako lidí pro Warriors, ne? To nemůžu říct, ve Washingtonu to tak fungovalo. Ve Washingtonu to bylo, když přišli New York Knicks, Boston, přijel Cleveland, když tam ještě hrál LeBron, přijel Lakers, přijel Golden State, tak těch fanoušků bylo víc. No tak oni jsou úředníci ve Washingtonu, že jo? To je... Jo, přesně, tam není, tam ta jako fanouškovská base moc neexistuje, no. Tam,
To já jsem zatím neměl jako štěstí na, na takový ty blázní fanoušky, ani když jsem byl v Evropě, takový typu toho srbáctví nebo z tureckých fanoušků, který fakt jdou za každou cenu pro ten tým. Ale no, tak Barcelona? V Chicagu tak nevnímám. Já si myslím, že tady jsou trošku víc historicky jako založeni ty fanoušci a podporují nás, ale taky nám to dávají dost sežrat někdy ty špatné výsledky. Já jsem do Chicaga přijel druhý den, když vyhráli ten poslední pátý titul. Tak jsem vlastně v 18 letech, nebo kolik mi bylo, přijel ten den vlastně jakoby do Chicaga, takže jsem se účastnil ty parade a tady toho. To je úžasné. Já myslím, že to je asi to nejhezčí, co ty hráči prožívají. Já jsem jenom viděl minulý rok, jak to vypadalo v Torontu. A tam to prožívali ještě o to víc, že to byl první titul, že jo, první kanadský, takže já myslím, že to je asi to největší zadosti učinění pro toho sportovce. No a my jsme utekli vlastně, no a ve Washingtonu si to zažil, když Capitals, ne, vlastně vyhráli. Já jsem tam nebyl v tu dobu samozřejmě. Jo, ty jsi tam ještě nebyl. Jsem se vrátil, já jsem hrál za Washington, ale... Ale nebyl jsi ještě zpátky. Nebyli jsme zpátky, už jsem odcestoval do Česka a potom ty videa, když jsem viděl, jak tam paří ovečky a všichni na náměstí, tak mě trošku mrzelo, že jsem nemohl být součástí toho. Se s nima trochu zapařit aspoň, když už nic nevím. Když už nemáš trofej, tak ji oslavit. Přesně tak. Ale my jsme utekli vlastně z toho Lebrona a z těch kluků, to znamená, říkáš, že ty zápasy jsou i pro tebe jako speciální, o to víc nervózní. A je to taky o tom, jako si na ně něco vyzkoušet a ukázat se na nich, nebo radši jako moc neblbnout? Já myslím, že každý by měl hrát s tím mentálním nastavením toho, že se nesmí bát hrát proti nikomu, protože tyhle ty hráči to vycejtějí. Já už jsem to spoustakrát říkal, oni to vycejtějí a pak fakt vás zničejí prostě totálně. Jako, takže no to jo, ale jde mi o to, jako jestli schválně zkusíš jako pokouřit prostě někoho z nich, víš, jestli něco chystáš. Abych se dostal do nějaký highlight, jo? Nebo... No jasně, tak no, o tom tak, to je taky, ne? Je to show? Tak samozřejmě člověk to vnímá, jo? Když prostě něco se mu povede na toho daného hráče, tak to vnímá, prostě jako je nadšený, že jo? Nesmí to moc ukázat. Ale já na to většinou zapomenu potom, když proti těm hráčům nastoupím, tak zapomenu na to, že jsou se mnou na hřišti a ta nervozita je tam spíš těsně před tím zápasem. Ale samozřejmě člověk to vnímá, když se mu něco takovéhle podaří. A nebo když mu ten druhý hráč třeba něco vrátí, tak to taky vnímá o to víc. Protože většinou pak je v televizi druhý den. A tady vlastně Pavel Barák píše, že má pravdu, že Bulls vyhráli 6 titulů. Nicméně, tak koho si nejvíc, jakože z těch nejslavnějších hráčů nejvíc povodil? Co máš tak v hlavě jako svůj highlight? Mám dva highlighty. Ten jeden je právě proti LeBronovi, kdy jsem hrál za Washington a byl to jeden z prvních zápasů přípravy. Hráli jsme v Ohio, protože oni zrovna vyhráli titul a já jsem nevěděl, že budu tolik hrát a nastoupil jsem v nějaký čtvrtý minutě, protože se nám zranil hráč a nastoupil jsem právě na trojce, kterou jsem nikdy nehrál a bránil jsem se hned s LeBronem a myslím si, že jsem udělal nějaký hesitation prostě před clonou a přešel jsem přes něj a pak jsem zakončil přes pivota. Takže to byl takový ten můj wow moment, jo, že jsem vstoupil do NBA. A pak nám LeBron dal 30 a já dal 5 bodů, takže ono to rychle vyhaslo. Ale potom druhý moment je, když jsme hráli proti Golden State minulý rok a oni byli pořád nabitý s KD-em, měli Stefa, že jo, měli Klay Thompsona. A my jsme hráli velice dobře proti ten zápas, když jsme prohráli v koncovce, tak mě se podařilo přihrát mezi nohama DeMarcusovi Cousinsovi a právě KD za mnou přišel a úplně mi říká great pass, young man, a takže to mně přišlo jako skvělý, samozřejmě, na to člověk nezapomene jen tak. A přitom vy vlastně, kolik jste od sebe, zase nejste tak daleko, ne, tobě je 28 a moje kolik, 31? Já teď vypadám na 18, protože já se po dvou letech teďko oholil, takže tohle karanténa tohle udělala mi. je mi 28, nevím kolik mu, já myslím, že je tak o 3 roky starší, no, takže. No, něco takového. Jak jsi vnímal, jako čistě basketová otázka, jak jsi vnímal to jeho zranění v tom loňském finále, to, jak se vlastně obětoval až za hranu rozumného a pak ten přestup do Brooklynu? Tak k tomu zranění, já si myslím, že jsem si asi vážil toho na začátku, že se takhle obětuje za tým. Potom jsem si ale zase uvědomil, kdy se má člověk obětovat za tým, když ne ve finále a když jde právě o ten titul, nebo na co víc se vlastně má člověk asi šetřit. Samozřejmě to zranění bylo špatný, takže ho vyřadilo z další sezóny a myslím si, že i kvůli tomu pak přestoupil do Brooklynu,
Asi mě to nepřekvapilo tolik ten přestup, přece jenom během té free agency se poslední roky děly strašně bláznivé věci a ten trend je takový, že hráči už nejsou tak loajální týmům, protože ty týmy taky nejsou loajální k hráčům, takže tam se tyhle ty změny už jsou na takovém denním pořádku, bych řekl. A ještě jedno jméno, který jsme vlastně jakoby vůbec nezmínili, což mě samotného překvapuje, a to je Kawhi Leonard, který dovedl vlastně Toronto k tomu vítězství. A dneska je považovaný za nejlepšího hráče NBA? Určitě je tam zase mezi to třema hráčima prostě. Já jsem takový diplomat, ale já si myslím, že Kawhi Leonard je jeden z těch hráčů, který jsou nejlepší určitě jak v obraně, tak v útoku a dokážou dominovat celému zápasu. A naopak on vlastně působí hrozně bez emocí a myslím, že to člověka hodně i deptá potom hrát proti němu, a protože se mu nedokáže dostat do hlavy. A já jsem proti němu tolikrát nehrál, ale je pravda, že vždycky, když jsem ho třeba bránil na chvilku, tak to bylo hodně náročný a on je strašně fyzický a má úžasnou střelbu. Je to těžký obránit určitě. Myslíš, že byl LeBron hodně nasraný, že nešel za ním do Lakers? Těžko říct, no tak LeBron, myslím, že byl nadšený to, že se mu podařilo konečně vytradovat Anthony Davis a měl ho v týmu. A připadá mi to, že LeBron je jeden z nejlepších GM posledních let, protože se tam skvěle si sestavil tým, má tam střelce, má tam obranáře, má tam všechny, takže si to sestavil dobře. A myslím, že mu to tolik nevadilo. Já si myslím, že pro celou NBA je dobře a pro celý marketing té soutěže, když jsou třeba dva takhle silní týmy v LA a televize se mají na co těšit. A jaký je tvůj vysněný tým v NBA, když samozřejmě řeknu, že Bulls je teda jako hodně asi vysoko, ne? Bulls je určitě vysoko. Já myslím, že to byl jeden z těch týmů, kterým já jsem fandil už kvůli té historii Michaela Jordana, ale jelikož jsem miloval Kobeho v takovém tom věku, kdy jsem začal hodně sledovat NBA, tak Lakers byli můj vysněný tým předtím, než jsem byl draftovaný. Teď už to tak není, já myslím, že to je spíš takový ten dětský sen. Já si cením toho, že jsem tady v Chicagu a samozřejmě tato sezona nebyla úplně povedená, ale myslím si, že ten tým má na to, když se správně doladí forma a nebude tolik zraněních a trošku začneme hrát líp kolektivně, že to ještě bude docela úspěšný období. Tady píše Radim Kozáček, nejlepší je Giannis Antetokounmpo. Dobře ty, to není lehký říct takhle. Řekni to taky. Giannis Antetokounmpo. Já to mám nacvičený ze scoutingu a tak. Víš co? A je tak dobrý, že by byl MVP? Tak statisticky to vypadá, takže Giannis by asi si to zasloužil být po druhý zvolený MVP. Je dost těžký se po MVP sezóně ještě zlepšit a myslím si, že to se mu povedlo. Ale hlavně ta statistika, která hovoří za to, že by si to zasloužil, je bilance Milwaukee v NBA. Měli historicky jednu z nejlepších sezon vůbec a určitě by si to zasloužili. Milwaukee si myslím, že mělo jeden z nejlepších týmů, určitě by to byly mý horký favoriti na titul. No ty pardon, kdyby Milwaukee vyhráli titul tam v lese někde, by se všichni zvázli. Ty jsi nebyl v Milwaukee, viď? Oni všichni si na to stěžují, na to město, ono není tak špatný, jako horší je třeba Memphis nebo Cleveland. No tak jako jasně, Cleveland to je jako dělnický město. No, to je špatenka. Špatenka. A co jsem se, počkej, teďka jsem si úplně vybil flow. No, ta vaše sezóna, že jo? Já jsem se teď na to trošičku připravoval. Pojďme už od toho. Ne, ještě jsme s tím nezačali vůbec s tou vaší sezónou, počkej. Mně už to stačilo, ale... Už ti to stačilo ti to. No tak, tak to jenom jako tak rychle, jo, proletím. Já jsem se dneska díval nějaký video a nějaký články, které vyšly zrovna dneska v Americe. A teď budu asi nepříjemný, ale tak to občas můžeš říct, ať jdu do prdele klidně. Oni říkají, tohle je tým, který za dva roky může být tým Whitea. Tak jo. Ale musím si říkat úplně, co chtějí. Já myslím, že tady je takových jako názorů a článků, že člověk to nemůže úplně vnímat. Já jenom řeknu pro lidi, kteří to tolik neznají, tak vlastně je to víceméně rozehrávač stejně jako ty, vlastně stejná pozice. Mladší kluk, první sezóna. O 9 let mladší. O 9 let mladší, první sezóna. Je tak.
A odehrál stejně jako ty, vlastně jako jedinej všech 65 zápasů. Má velmi podobné minuty, což je pro mě docela šokující, když jsem se na to nakonec díval. Má jich míň teda na zápas, ale ne zas tak moc. A je na tom o něco líp střelecky, některé statistiky trošku hůř, dává přes 13 bodů průměr, ty máš lehce po 10. Tak jak moc je tohle, jako, že tvůj kámoš? Já mám s Koubím jako skvělý vztah, myslím si, že nevnímáme úplně nějak, že by to byla rivalita, nebo já už to ve svých 28 letech fakt nevnímám, tak je pravda, že ten věkový rozdíl je fakt velký, že samozřejmě nemůžu se s ním povídat o čemkoliv, ale jakoby snažím se mu třeba pomáhat v nějakých věcech a pro mě to vždycky o týmu a ne o té rivalitě a samozřejmě vnímám to, že on je takový ten oblíbenec těch fanoušků, což já třeba tolik nejsem. Já jsem ve Washingtonu měl mnohem větší podporu fanoušků, než mám tady a vnímám to prostě, že lidi chtějí, aby se mu dařilo, je to 7. pick, takže to vždycky hraje velkou roli v té další sezóně a úplně jsem samozřejmě vnímal to, když se mu hodně dařilo, prostě, že lidi byli nadšený a bylo jim jedno, že prohráváme. Ale to k tomu asi tady patří. Já jsem si už na tohle zvyknul, asi kdyby to byla moje první sezóna, tak jsem z toho možná v šoku. Ale vlastně poslední ten zápas ještě před tou pauzou nebo před tím propuknutím toho koronaviru tady jsem šel na lavičku a ten poslední zápas hrál v základní pětce. No. A já jsem to nebral nějak ukřivděně, protože se mi opravdu nedařilo, ty moje výkony šly dolů, potýkal jsem se s nějakýma zraněníma a on naopak od toho All-Star breaku hrál výborně, takže já myslím, že to bylo jenom logický. Pak je to samozřejmě druhá věc je to, že hodně lidí si vždycky stěžuje, že on nezačínal od začátku sezony, ale těch minut měl víc a myslím si, že tady je to hodně jako overrated, takový ten názor toho, jestli začínáš na lavičce nebo jestli začínáš v základu. Prostě já v Evropě to je skoro jedno, tam každý zápas se ty základní pětky mění a tady tomu přikládají až moc podle mě významu. No a tak, ale jako jste vlastně přímý konkurenti, ne? O to hlavní jako místo toho rozehrávače, nebo... No, já myslím, že se to měnilo. On spíš začínal na shooting guardu, takže na dvojce. On je to přece jenom spíš střelec, než nějaký organizátor hry. Určitě se v tom bude zlepšovat, protože se říká, že pro rozehrávače, který přijde z college do NBA, jasně, je to jedna z nejtěžších pozic, který se vlastně přizpůsobuje té hře. A určitě se to naučí, ale na začátku začínal na dvojce a tím, že jsme měli hrozně zranění, tak se posunul na jako backup point guarda. Ale předtím to byl Chris Dunn, který byl takový ten, řekněme, konkurent o ty minuty na rozehrávce. Takže jako, když si vezmeme, že vy dneska tu sezónu máte kolik? 22, 40 něco nebo něco takového? No, 24. Jo, tak vlastně... S ohledem do té příští sezóny, ty ve své hlavě jsi v pohodě, že jsi naplnil to, co jsi měl a že jsi vlastně tam, kde jsi měl být, jako při tom všem srabu, který Bulls jako potkal. Tak myslím si, že jsem určitě patřil k těm nejsolidnějším článkům téhle sezóny. To určitě jo. Ale za sebe spokojený určitě nejsem. Já nejsem spokojený nikdy v žádné sezóně. Myslím si, že to je taková ta mentalita, kterou už vždycky mám a která mě třeba dostala dál a dál vždycky. Ale jako nemůžu si zase stěžovat na ten prostor, který jsem měl. Zlepšil jsem si, mám sem kariérní statistiky nebo čísla prostě v bodech, v asistencích, hodně statistikách jsem šel nahoru. Kde jsem asi pohořel nejvíc, bylo moje procento střelby, tak si myslím, že normálně moje hra bývá mnohem víc efektivní a tam podle mě byl největší problém, že jsem měl hodně výkyvy v těch zápasech. Tam jsi někde na 30% s... 43% jako střelba z pole mám pocit a někde 32% trojky, který šly hodně dolů a myslím si, že to hodně zavinila ta únava, nebo spíš taková ta možná i únava, co jsem si vzal trochu z toho léta, vyčerpávajícího trošku. Hodně otázek na Zaka Lavina, jak je to, on tě hodně chválil, co jsem tak jako viděl. Že tak spolu máte Zaka, nějakou chemii? Já mám Zaka hodně rád, jak mimo hřiště, tak na hřišti. On působí jako, nebo takhle, myslel jsem si o něm předtím, než jsem přišel do týmu, že to bude taková ta namyšlená superstar a vůbec to tak není. Je to skromný kluk, který možná tak jenom působí, ale on je to někdy dobře takhle působit a vytvářet kolem sebe takový ten respekt. A my jsme si hodně sedli na hřišti, protože máme docela dobrou komunikaci mezi sebou a
dokážeme číst spolu tu hru a jelikož hrajeme hodně pro něj, který je náš hlavní střelec, tak většinou já se snažím číst tu obranu, kterou ten soupeř na něj hraje a snažím se mu pomoct k nějakým jednoduchým bodům. Hmm. Když jsem to tak četl, tak jako všichni nenávidí trenéra Boylena. Úplně jakože unizono. Tam vlastně nejde najít... To je pravda, no. Jo, takže patříš k ním. Jako to je pravda, že já o tom vím, že nemám moc podporu od fanoušků a od lidí prostě kolem v Chicagu. No a myslíš, že ještě, jakože, jak ty ho vnímáš? Protože já se musím přiznat, že na tom jediném utkání, kterým jsem, já jsem tě viděl teda hrát jak za Washington, tak za Bulls. Já jsem byl i na tvým zápase ve Washingtonu. Takže jsem zodpovědný tvůj fanoušek. A... Já jsem se ještě neozval, ale... No, já jsem tam byl tehdy s Kempasem a vlastně to bylo nějak, nevím, nějak jsme to, no to je jedno. Takže tam hrál už, no jasně, jasně. Okay. No. To byla sezona potom, co vyhráli, či předtím, poslední tvoje sezona ve Washingtonu. Jasně. A co jsem to teďkom chtěl? Jo, a musím říct, že vlastně já jsem byl teďkom se podívat díky tobě na tom, když jste hráli v Torontu. Mm-hmm. A že teda musím říct, že jsem se věnoval tomu, co dělá kdo, protože mě to baví, myslím si, že tomu sportu, jakože ho vidím, ne, mm-hmm. že se na něj jenom dívám, ale že ho vidím. Myslím. A že mě baví sledovat ty jednotlivé postavičky vlastně celého toho týmu, co dělají na lavičce, co dělají tam, jak to vnímají. A jako i na mě, jako na člověka, který samozřejmě není jako core basketák, tak působí ten frajer i během toho zápasu, jako strašně chaoticky i v tom, jak vlastně jedná s těma asistentama, co dělá, nedělá, jakože má obrovskou kritiku na sebe. Jako souhlasím, já myslím, že on je osoba, která se hrozně snaží a která, jak to říká Amici, he cares so much, jako, ale o všechno. A myslím si, že to vždycky nepomáhá, protože prostě vlastně chce kontrolovat úplně všechno a chce být perfektní a v NBA to takhle u těch nejlepších koučů prostě někdy nebejvá. Já myslím, že on se fakt snaží, ale což je dobře, jo, protože on má skvělou, on má pozitivní myšlení a chce prostě pomáhat všem, ale někdy je to na něj moc. A myslím si, že to taky někdy i v těch zápasech, ale určitě je to pro něj těžký, protože tu kritiku on měl na začátku a je to přece jenom trenér, který nebyl nikdy hlavním trenérem v NBA, je to jeho první sezóna nějaká plná, vlastně on minulou sezonu se dostal k týmu, protože ten Fred Hoiberg byl vyhozený někdy na začátku sezóny. Hmm. Takže on si opravdu i na to zvyká a celý ten tým si zvyká na to, jak má fungovat spolu. Právě proto jsem říkal, že jsme měli na sebe asi moc přehnaný takový ty expectation, jak ta sezona bude vypadat, přesně tak. A někdy používám anglický slovíčko, protože český rozhovor jsem okay. Ale myslím si, že jako podporu prostě těch asistentů a toho týmu má, ale samozřejmě ty výsledky tomu nenapomáhají, aby si ty fanoušci udělali jiný názor. No tak čekáš, že se ještě potkáte v šatně? Těžko říct, já myslím, že tu podporu tady předtím, než byla ta sezona ukončená nebo pozastavená, měl a myslím si, že s ním počítají na další rok. Fakt, jo. A ty, jako kdybys takhle v českém rozhovoru, který on neuslyší, mohl říct, že bys chtěl spíš změnu, nebo ne? Já už počítám s tím, že všechno se překládá. Jako někdo se na to podívá. Ty nejzajímavější perly, takže já s tím jako počítám. Já si myslím, že je to rozdílný prostě mít mezi americkýma koučema a těma evropskýma. Ty evropský měli mnohem větší respekt od těch hráčů. Tady prostě převažuje ten, že ten největší respekt mají ty hráči, kteří dostávají nejvíc peněz. Takže to je prostě těžký si udržet tu autoritu pro ty trenéry a dost často na to doplatí potom. No tak v tom případě ty máš slušný respekt. No, já se snažím mít respekt k němu, protože já jsem vyrostl na tom přirozeném respektu hráče s trenérem v Evropě a co řekl trenér, tak to platilo. Ne, já myslím, že ty máš slušný respekt, když říkáš ti nejlépe placení. Jo, takhle. Takže peníze, OK. No, tak jako nějak, jsem mezi těma lepšíma. Mám ten trošku lepší respekt, no. Jo, trošku lepší respekt. A je to jako, že, protože, jaký to bylo, když ty jsi přišel do Bulls? Ty jsi taky zvyklý, já jsem se teď ptal Patrika Šíka v rozhovoru o týden zpátky, že on je takový na svý 24 mu je teď,
a už vlastně jako mladý přišel do šatny Sparty jako dorostenec, to ty si zažil, řekněme, na USK, což je u nás v tu dobu asi nejvíc bylo, ještě tehdy nebyl Nymburk, že jo, si hrál, ty jsi byl nejmladší, kdo hrál ligu, ne, kdo byl profesionál, že jo, jo, pak Repre, pak vlastně Sevilla, pak Barcelona, pak Washington, pak Bulls, vlastně taky si prošel čím dál tím víc vlastně ty kroky, tak jaký to je přicházet do té šatny, když seš ten mladý, to už asi jako je za tebou dávno pryč, ale teď, když jsi přicházel do šatny Bulls, tak jaký to bylo? Myslím si, že to bylo mnohem lehčí, než jsem čekal. Asi i tím, že jsem už byl v NBA trošku víc respektovaný a odehrál jsem si už to svý, tak myslím si, že ta hráčská pozice se změní tím. Už jsem hrál 2 roky celkem pravidelně za Washington a hráli jsme dobře. A co mi dál pomohlo, bylo, že jsem byl druhý nejstarší v týmu, což mě docela vyrazilo dech na začátku, protože si pořád připadám, že mi je prostě 20 let a jak jsem vždycky postupoval tu svou kariéru, tak jsem byl jeden z těch nejmladších, takže jsem si to trošku vyměnil teď. A teď s Tedem Youngem jsme ty nejstarší a odehráno toho mám taky nejvíc, když do toho počítáme tu Evropu, takže to mě trošku uklidnilo v té mý pozici a dávalo mi to nějaký sebevědomí v tom, jak se můžu komunikovat s trenérama a s hráčima. A co mi pomohlo dost, bylo, že aby jsme nekritizovali pořád trenéry nebo tak, tak oni mě dali právě takovou tu roli a chtěli, abych hodně mluvil s mladšíma hráčima, aby a tu roli nebo tu větší zodpovědnost jsem tam cítil od nich hlavně, což ve Washingtonu nebylo. To je, ty jsi veterán v 28 letech vlastně. No, to je šílený. To je, viď? A brali tě tak jako ty mladí kluci, že přišel veterán vlastně? Trošku jo, a brali mě tak tím, že máme hodně mladý tým, tak myslím, že celkem poslouchali. Samozřejmě já jsem se do toho úplně netlačil, protože my jsme tam měli toho Teda, nebo máme tady Teda Younga, který už má 13. sezonu odehranou v NBA, takže ten, on nějakou to postavení, on má docela daný už i tím, co zažil a tím, že je amík a umí o tom prostě mluvit. Přece jenom říkám, že bych mluvil špatně anglicky, ale vždycky je to jednodušší prostě to udělat v tom, nebo třeba mít nějaký motivační spíče prostě v tom svém vlastním jazyce, takže to, já jsem se do toho úplně nenutil, ale když bylo jak potřeba něco říct, tak jsem něco dodal. No to mě zajímá právě tady ty motivační, jak to já jsem z toho strašně velký fanoušek, když někdo dokáže, no já to miluju, musím říct, že jednak jsem rád u toho, jsem rád, když já jsem schopný jako něco říct, co lidi jako chytne. A jak to máš ty vlastně, protože když... A tak to u těch fighterů je hodně důležitý, že jo? Tohle jako tam je to v těch UFC a tak tam je to podle mě polovina toho zápasu, ne? Ta psychika dostat se na to. No hlava je důležitá, no jasně. Ale tak to asi u vás taky ne, prostě jako když nedáš první 4 střely v zápase, tak to taky jako asi musíš zvládat. Ta psychika je strašně důležitá. V NBA je to ještě uspůsobený tím, že prostě je to dlouhá sezona a hraje se každý druhý, třetí den a je to nahoru dolů, prostě člověk nesmí, musí se snažit to vydržet tou hlavou, takže když se mu třeba nedaří, aby to netrvalo víc zápasů, než je potřeba, ale takovýhle situace přijdou a já jsem spíš, kdy mi to je bližší prostě a tyhle ty nějaký speeche motivační dávám, tak to je většinou v reprezentaci a v léto v nároďáku, myslím, že jsme tam prostě byli, tam pár těch momentů bylo, kdy jsem já se tu zodpovědnost takhle vzal na sebe a cítil jsem tam v tom roli lídra, že musím něco třeba říct před zápasem nebo během tréninku. Většinou já jsem většinou hodně sprostej, takže se to nedá moc prezentovat tady. Já většinou všechny jako vyfakuju a pak jsou všichni na mě naštvaný a o to více bojuje. Připravuješ si jako něco takového do zásoby, že si říkáš, hele, tohle je jako dobrý, třeba když budu potřebovat, tak řeknu tohle? Vždycky si to říkám den předem a pak to stejně neřeknu, protože mě to přijde úplně dementní v té chvíli zrovna. Vždycky si říkám den předem, no tohle řeknu, to je úžasný a potom v té dané chvíli samozřejmě řeknu úplně něco jiného, protože mi to nepřijde tak dobrý, ale a já myslím, že tam je důležitý právě improvizovat v tom momentě a zase se tolik nepřipravovat. A to znamená, v Bulls v šatně už taky jako si někdy o poločase řekl, tak frajeři?
Ono to má takovou jinou trošku, takový jiný náboj prostě tím, že když jsme na mistrovství světa, tak prostě každá ta atmosféra se dá krájet před každým tím zápasem a prostě bojujeme tady za celý národ, řekněme, a ta prostě daná situace toho člověka mnohem víc vyhecuje. Myslím si, že kdybychom byli třeba v playoff nebo tak, tak prostě k tomu třeba přijde, ale prostě já cítím i to sebevědomí nebo tu důvěru těch kluků kolem mě v nároďáku prostě víc než třeba v NBA a nejsem si jistý, jestli by mě třeba tolik poslechli a jestli by to tolik změnilo třeba ten náš herní výkon. Proto já to nechám prostě někoho, komu to přijde prostě mnohem jednodušší takhle mluvit v šatně. Mm-hmm. No a máš nějaký svůj oblíbený moment v šatně z toho mistrovství světa v Číně, kdy jsi tak potom sám sobě řekl, jo ty vole, dobře jsem to řekl. No, já nevím, jestli to bylo přímo z šatny, ale on už o tom psal náš asistent trenéra, který mě prokouk po tom zápase, co jsme vyhráli proti Turecku. Postoupili jsme ze skupiny, kde nám nikdo nevěřil, že se dostaneme dál. A my jsme byli v Šangaji zrovna, měli jsme se přesouvat. A ještě v Šangaji jsme šli do Českého domu, kam jsme to šli oslavit. A takhle, já většinou dělám věci naplno, takže když hrajeme, tak to dělám naplno, přípravu dělám naplno, ale když se slaví, tak to taky jedu naplno. Takže my jsme si jako to oslavili celkem do rána a druhý den na to jsme jeli do toho nového města. Teď si nespomínám, kde to bylo přesně. To je jedno, ale tam jsme měli trénink a tam jsem jako rozkopal míče a byl jsem nasraný, protože jsem cítil takovou uspokojenost od nás a to je takový to, ta česká někdy mentalita je taková, že i malej úspěch nás uspokojí. A to já jsem prostě nechtěl dopustit, aby ten tým se uspokojil jenom tímhle tím, že jsme postoupili ze skupiny, protože jsem cítil, že máme navíc. A den na to jsme tu Brazílii dali o 25 bodů a všichni prostě hráli skoro nejlepší zápas, takže na to jsem byl takový pyšnej, že a cítil jsem, že ten tým je úplně jinak postavený a že můžeme tady bořit nějaký mýty. No teď se to dost asi zadrhlo s tou reprezentací. Jak moc tě vzala o to, že vlastně nebude olympiáda, že to ještě nedorazíte tu kvalifikaci, vlastně, kterou vy teď ještě máte těžkou před sebou, i tam máte koho, Kanadu, Turecko a Řecko? Je to tak, myslím, že máme Řecko doma, teda Řecko v té skupině a Uruguay, ne, pardon, Turecko a Uruguay jsme měli v té naší skupině a ta vedlejší byla Kanada, Čína, Řecko, takže samozřejmě těžký soupeři. Byl by to taky takový malý zázrak, kdybychom se na tu olympiádu dostali, ale tím, že se to teďko posunulo, tak si myslím, že je tam velká neznámá, jak se to vlastně bude vůbec hrát, ta kvalifikace a já osobně jsem jenom zvědavý, jak se odehraje mistrovství Evropy, který bylo naplánováno na 2021 a my jsme měli hostovat jednu z těch skupin v Čechách, v Praze. Takže na to jsem já zvědavý, jakoby, jak to FIBA dá tohle všechno dohromady a myslím si, že tam bude hodně změnno. Byl by pro tebe větší úspěch dostat se na olympiádu s nároďákem nebo do playoffs Bulls? Olympiáda s nároďákem, jako bez zesporu. Fakt? To prostě, máš to takhle postavený, jo? Jednak to byl jeden z mých největších snů a se tam dostat. Vlastně, kdo by nám řekl, že budeme prostě na mistrovství světa třeba před 5-6 lety, když prostě ten český basketbal nebyl moc na výsluní, tak by nikdo nevěřil. To, že budeme šestý, tak to prostě už jenom podtrhlo a myslím, že olympiáda pro každého sportovce je sen se dostat jednou a v těch kolektivních sportech je to vždycky o to těžší, bych řekl někdy. A když to parafrázu, olympiáda nebo získat prsten NBA? Získat prsten NBA, to zase. Nebudeme si jistit. Tak pojďme. To už zase. Jako já jsem v playoff už byl, kdybych v playoff v NBA nebyl, tak je to samozřejmě těžší rozhodování, ale já už jsem byl i ve finále konference, nebo teda v semifinále konference, kdy jsme prohráli s Bostonem v 7. zápase. Sice jsem tolik nehrál, ale ta atmosféra byla neuvěřitelná, nebo zažít to vůbec z lavičky. Aha, to je pravda. To je pravda. No a ještě se vrátím do té šatny, jak jsem se na to ptal, to mě zajímá ty vztahy. Je vlastně v moderní NBA, protože co si budeme povídat, jako je to, kolik procent bělochů je v NBA? Znáš to číslo třeba? Se neodvážím ani typovat. 10? 15, 10. Je tam obrácená diskriminace v těch šatnách? Já osobně to nevnímám. Já myslím, že někdy, když člověk, nebo kdyby to mohl třeba potvrdit, tak to je někdy v zápase, když třeba přijde někdo novej,
jako já jsem měl nějaký moment jako nováček, Evropan, i když myslím si, že k Evropanům se dřa, tolik jako taková ta diskriminace tam není, a tak někdy to cítí člověk, třeba když prostě přijde poprvé do zápasu, tak ta lavička, že jo, na ní mluví a jede se takový ten trash talk. Mm. Ale jinak jsem to fakt nevnímal a myslím si, že to prostě ta diskriminace nějaká obrácená tam zase tolik nefunguje. Prostě, ano, samozřejmě stane se to někdy, když je vyhrocená situace nebo tak, ale to si myslím, že se stává ve všech sportech. Jako. Není to nic, co by vybočovalo z normálu. Jo, to znamená je jednoduchý jako bílej kluk jako zapadnout mezi do černý party, když to takhle řeknu, na tvrdo, jakože... no tak určitě se bílí amíci se spíš se skupují s bílejma amíkama, takhle bych to řekl. Evropani jsou prostě pro ně Evropani, oni nedělají rozdíly mezi tím a tím vlastně, že ta soutěž je už mnohem víc mezinárodní a těch hráčů z Evropy nebo prostě ze všech koustů světa přibývá, a tak ty party jsou prostě stejně prolezlý Evropanama a tak, takže tam ten problém není a nikdo to moc neřeší, bych řekl v tu chvíli. My taky moc spolu nejsme zase tak na těch cestách. Tam je hodně takový ten individuální režim, takže se zase tolik jako nepotkáme, kromě hotelů a basketbalových hal. No počkej, to mi vysvětli, jak to, že jako tým spolu nejste na cestách? No jsme spolu na cestách, jako to určitě, ale že potom, když se přijede na hotel, a tak potom nefunguje to jak v Evropě, že bychom měli třeba společný obědy, večeře, nebo bychom spolu strávili jako hodně času. Tam je ten individuální režim, takže nám dají kapesný a každý si to zařídí sám. Buď si objedná člověk room service, což já úplně nesnáším, anebo si zařídí tu večeři sám, takže my většinou, já chodím většinou s nějakýma svýma kamarádama z toho týmu a jako spíš jsou ty skupinky, které se tvoří, než aby šel celý tým. Kolik je takhle Bulls kapesný na takovýmhle výletě? To myslím, že je standard pro všechny týmy a mám pocit, že je to $175 na den. No, tak to není zase jako, že nic velkého, ne? My dostáváme nějaký plat mimo to, takže to já... Já to jako neberu jenom z toho kapesního, že teď jsem 174, tak tyjo, to už mu tak nic nezbyde. Jako. Víš, takový to český, že na cestovným vyděláš. A to tě netrápí, to chápu. No, ale jakože v podstatě byste s tím nevydrželi, s těma 175, takhle to chci říct. No. Je to tak jako na hraně skoro. No, jako hodně lidí jako moc, takže tam myslím, no, že by jim to nevydrželo tak dlouho, ale jako každý peníz dobrý, že jo? No, rozhodně. A trápí vás jako v... To mě zajímá, ty moderní vlastně přístupy. Ještě jsem se chtěl na jednu zeptat v té šatně a pak si to odčekl, že to mám celý. NBA byla, jestli se nepletu, první liga, kde se přihlásil frajer, že je homosexuál. A je to dva roky zpátky, byla ta... Jason Collins, myslím, se jmenoval. No. 4 roky zpátky. 4 roky zpátky. Ve Washingtonu myslím, že to bylo dokonce. Že jo. Mm-hmm. Kde mu je konec, klukovi? Hraje ještě už ne? Nehraje, já myslím, že schválně to řekl, když skončil kariéru, aby jako měl ještě... aby nějakou to prostě těm lidem... Takhle, já myslím, že on jako... Nikdy to na něm nebylo poznat, nebo nikdy asi se nedal ostatní kluky do nějaký situace, kde by jim to bylo nepříjemný, ale chtěl to samozřejmě odhalit asi až když skončil kariéru prostě z respektu prostě k jiným hráčům a tak a myslím si, že teďko je, jestli tam teda pořád je, minulý rok byl asistent u Golden State, ale nevím, jestli tam pořád působí. A je to nějaký jako issue v těch týmových sportech v Americe teďkom, že by se tak, protože co si budem povídat vlastně, v těch týmových sportech to téměř neexistuje, neslyšel jsem takový případ nikde jinde. Já si myslím, že jich třeba spousta je, ale nikdo to právě kvůli tomu nechce přiznat, protože by to pro něj znamenalo strašný komplikace a konec nějaký kariéry možný. A rozhodně se nechce potýkat po dobu své kariéry s nějakýma posměškama nebo prostě pořád být v nějakých nepříjemných situacích. Já samozřejmě nevím to, ale myslím si, že těch hráčů nebo prostě těch lidí bude víc, ale nikdo se asi neodváží s tím přijít takhle. Jedeš ty s někým trash talk? Máš někoho, jako, koho vyloženě nesnášíš a když spolu nastupujete proti sobě? Ne, já trash talk moc nejedu, já většinou se pak nedokážu soustředit na ten zápas a většinou
Je to taková ta karma, jakože když na někoho až moc mluvím, tak pak mi to nejde, nestřílí mi to dobře, anebo mě ten člověk přejede. Takže já se snažím spíš se soustředit na svůj výkon a když se někdo takhle snaží, tak jako někdy mu něco řeknu, když já mám takový ty blackouty, jako když jsem hodně naštvaný, tak prostě řeknu cokoliv, to mi je jedno v tom momentě, ale spíš se soustředím na svý výkony a když už jako treštolku s někým, tak spíš když ho třeba znám a dělám si z něj legraci, ne? On to bere v pohodě, takže moc se do takových situací nedostávám. Takže když hraješ ve Washingtonu, tak jako to je ta chvíle. Ve Washingtonu jo, tak tam a zrovna to byly mý nejlepší zápasy sezony, jako, takže to byla taková ta extra motivace a tam jsem třeba mluvil s lavičkou nebo tak, ale jelikož vím, že všichni tam mají, že všichni tam dobře na mě vzpomínají, tak mi to nedělalo problém. Asi kdyby to byl nějaký tým, s kterým máme nějakou nepřátelský vztah, tak bych to asi tolik nedělal. To, na co jsem se chtěl zeptat hodně, to mě zajímá, jsou vlastně ty tréninkové metody. Kde ty, když jsme se bavili o těch statistikách, co je vlastně pro tebe nejdůležitější statistika? Jestli se dá říct, že je nějaká jedna, kterou třeba trenér Borland nejvíc jako sleduje? Počet týmových výher. No to chápu, ale to je týmová statistika, ale pak jsou jako osobní, že jo? Tak já jsem nikdy nebyl hráč, který by hrál prostě pro statistiku, kolik dá bodů na zápas. No to je pravda, a to ti všichni vyčítají. To všichni hodně píšou samozřejmě, že kdybych byl větší sobec, tak mám lepší pozici, já si to úplně nemyslím. Nebo spíš takhle, moje hra na tom není postavená a nejsem prostě vyloženě úplně skóre. Někdy jsem trošku agresivnější, když se mi daří, ale já spíš na mě prostě vždycky byla, nebo co byla moje největší přednost, byla ta všestrannost, a kde já vlastně, když se mi nedařilo třeba střelecky, tak dokážu tomu týmu pomoct na jiných frontách. A já myslím, že jsem jeden z těch lepších přihrávačů a pro mě vždycky důležitá statistika byla třeba asistence z pozice i point guarda a z toho ta statistika ne vždycky to ukáže, ale dost často ukáže na to, kolik třeba těch hráčů on ten rozehráč dokáže zapojit a kolik hráčů třeba zlepší. Nebo zlepší jejich statistiky během těch zápasů a to mi vždycky samozřejmě, na to mi hodně záleželo. To znamená, že neexistuje jedna nebo dvě statistiky, které u tebe sledují víc než ty ostatní, které jako jsou důležitější? Který já osobně na sobě sleduju? No, třeba ty nebo trenéři, jako který ti říkají, tady tyhle ty dvě, tam musíš být. Tak většinou pro rozehrávače i pro mě osobně to byly jak ty asistence, tak pak ztráty míče. Takže pak se k tomu většinou váže ta statistika, nebo z toho vyplývá ta statistika asistencí na ztrátu. Tam, že většinou jsem měl docela dobrý číslo, protože tolik balónů jsem nestrácel, tenhle sezónu je to trochu horší, protože hraju hodně minut, ale to je pro toho rozehrávače trochu vypovídající. A pak dost často sleduju i plus minus statistiku, což znamená, že když ten hráč je na hřišti, kolik ten tým je v plusových bodech, nebo naopak v minusových. A když, to mě ještě zajímá vlastně, když jsou statistiky, kolik s tebou tým vlastně jakoby dělá, když ty seš na hřišti a kolik bez tebe, to jsou ty podstatný? To jsou ty plus minusy, to je když jsem byl třeba na hřišti a mám plus 10, tak můj tým vyhrál o 10 bodů na tým druhým. Jasný. Tu dobu jasný. To já jsem byl na hřišti, ale tady těch statistik je tolik, že prostě to člověk už nestíhá ani sledovat prostě a míci jsou posedlí statistikama, takže jsou, no. Tady jako oni mají veškerý možný jako line-upy, kde byly na hřišti, tak kolik dávají bodu, kolik dostávají a člověk se v tom spíš ztrácí na konci. V čem cítíš, že se potřebuješ nejvíc zlepšit do další sezony? Tak myslím si, že se potřebuji hlavně odpočinout, což tato situace docela pomáhá. Doufejme, že to nebude trvat moc dlouho. A myslím si, že střelba určitě to je jedna z takových těch věcí, na kterých pracuji prakticky celou kariéru. Tuhle sezonu nebyla tak úspěšná jako třeba na mistrovství světa v těch minulých za Washington a tomu se budu věnovat nejvíc. Ale člověk by měl pracovat skoro na všem. Neměl by usnout na vavřínech a měl by se zlepšovat ve všem, i v těch věcích, co dělá dobře. A myslím si, že fyzicky prostě si musím asi tu přípravu zvolit tak, abych byl schopnej a vydržet po dobu 5 měsíců na vrcholu. Ten trénink,
Jak moc se vlastně jako mění trénink v NBA? Protože ty říkáš, že je to hodně, vlastně je to pomaličku individuální sport víc, než týmový? No, tak v té přípravě, jo, v té přípravě, nebo takhle, když už začne sezóna a není na to čas, protože ten náš schedule je prostě zabijácký, my fakt furt cestujeme a teď jsme přestali hrát tolik back-to-back zápasů, co znamená dva zápasy po sobě, jo, back-to-back, jakoby, že hraješ sobotu večer, neděli večer, a hrajou se tam spíš zápasy ob den a to je ještě možná náročnější, protože to pak jde člověk hned zase ráno na trénink další den, trochu potrénuje tak a další den má znova zápas a pak do toho ještě cestování, takže třeba mezi těma zápasama cestuje a fakt jsem to pocitoval na sobě dost, takže ten trénink musíš přizpůsobit tý hlavně regeneraci, aby si vyladil tu formu vždycky na ten zápas. A když člověk cítí, že si chce trochu víc zastřílet, tak si zastřílí, když cítí, že potřebuje do posilky, zrovna tak jde do posilky, ale není tam daný nějaký týmový trénink, jako je to třeba v Evropě. Hmm. A je něco vlastně jako nějaká novinka, která třeba kterou ty jsi zařadil do svého v uvozovkách jídelníčku tréninkového, kterou zkoušíš a která je jakože super nová? Já jsem tady měl, to byla pro mě nová věc nebo situace, já jsem tady měl svého kondičního trenéra, který zároveň připravuje reprezentační tým a měl jsem ho tady na 3 měsíce a bylo to pro mě hrozně poučující jakoby vidět, jak ho můžu využít tady v Americe a spousta krát jsme třeba šli do posilky před zápasem, kde jsme, ne že bychom prostě posilovali strašně, ale spíš tam byla taková ty preventivní cvičení a takový ty rozcvičení, hodně protahování, prostě flexibilita, takový ty cvičení právě na rovnováhu a na stabilitu, takže to mě hodně pomáhalo a myslím si, že cítil jsem potom, když odjel, jak jsem to potřeboval a určitě to využiju na další sezonu. Čísla mě zajímají. Ty jsi měl osmičku, máš osmičku v nároďáku, je to tak? Proč osmičku? Já jsem osmičku měl už v USK Praha, protože to nosil legendární rozehrávač Menca Hrubý. Takže to bylo tak, že jako miloval jsem USK v těch dobách, kdy vyhráli titul. Myslím, že to bylo někdy 2021. A on to byl jako old school rozehrávač, prostě, který prostě byl to takový ten první nějaký rozehrávač, kterýho já jsem viděl na vlastní oči a říkal jsem si, že ten je tak důležitý pro ten tým a tak jsem mu dal, nebo chtěl jsem mu zdát hold tím trošku a to mi pak vydrželo v tom nároďáku a předtím jsem, vlastně já tě nenechám se mě zeptat, ale měl jsem 13 a 31. To vím, 13, to asi chápu, že to je switch, jakože jsi to obrátil, ne? Ano. A 13, já jsem taky nosil 13 vždycky. Já ne, já jsem to byl prostě nějaký moje oblíbený číslo už od juniorů, nebo minižáků prakticky a nikdo moc 13 nemá rád, já zase na takovýhle věci nevěřím, jako pátek 13. Já to mám rád naopak, já taky vždycky měl 13. Jo, no tak. No a 13. Jako pátek je šťastný den. Přesně, takže si myslím, že jsem to jako měl právě v obráceně a potom, když jsem přišel do Washingtonu nebo do NBA, tak tam 13 měl Marcin Gortat, takže já jsem to jenom přeměnil a už jsem to nechal v Chicagu, i když tu 13 jsem si mohl vzít. Ale tady někdo píše, nebránil by se z tradu? Myslím, že je k tomu blízko. San Antonio by se mi líbil. Generální manažer píše, ne? Roman Zdrubecký. Do San Antonio tě posilá za Popovičem. Na síti je každý generální manažer, takže. Jo. A tradu, určitě bych se bránil tradu. Nechci být vytradovaný, cítím, že jsem v dobrý pozici v Chicagu a cítím, že ta sezona a bude lepší pro mě individuálně týmově a rozhodně jsem rád, kde jsme, už i kvůli rodině, už přece jenom nemyslím jenom na sebe, není to jenom všechno kolem basketu, musím říct, že třeba to, jak jsme se sem přesouvali s malou, který bylo prostě 6-7 měsíců a vytvářeli jsme tady takový trošku ten domácí prostředí, tak určitě bych nechtěl zase cestovat někam jinam a jít těma dle věcma, no, znova. Tak minimálně 3 roky tam pobejt. Asi tak. Ono se říká, že třetí smlouva je nejdůležitější za mořem. A to říkají hokejisti, ne? Žádný basketbalista třetí smlouva, žádný jako třetí smlouva nedošel ještě, takže jo. Ty uvidíme teprve. takže to není to tak v NBA, jo? Není to tak v basketu, že ta třetí by měla být nejlepší.
Ale tak věkově to vychází, ne? Myslím si, že je druhá, nebo teď to je spíš takový ten trend, že když hraješ dobře jako nováček, tak ta druhá už tím, že vlastně ty peníze šly nahoru díky těm televizním právům, to taky uvidíme, jak se změní teďko, tak ta druhá je největší. Jako já bych, samozřejmě se nebráním tomu, abych, nebo chtěl bych tady ještě si zahrát o jednu smlouvu. Nemůžu teď samozřejmě nic říct konkrétního, ale prostě myslím si, že ta šance tam bude a uvidíme. Protože já bych se chtěl vrátit v jeden čas, nebo do budoucna bych se chtěl vrátit do Evropy, protože tam si myslím, že moje srdce je tam jednak a za druhý jsem vždycky chtěl vyhrát nějaký větší trofej prostě v Evropě, což se mi nepodařilo, takže to mám jako takový cíl, který mám v hlavě. Vidíš, na co se hodně lidí chtěla bych se zeptal, jestli by se někdy vrátil jako do Čech, ale co bys tady asi dělal, že? To asi úplně nevidím, no, že bych se tam vrátil, jako bych hrál určitě. Jako, že by si hrál třeba Ústí Přerov. To si teď úplně nedokáží představit. Třeba tak dopadne, co už mě nepustí z Česka potom. Ale bylo by plno, jak Niagara. Normálně 1200 lidí narváno. To jo, a tak tam to není moc těžký, ne, to narvat úplně. No, 12 to přeháníš, jako. Jo, počkej, mě se vyply. Ty sluchátka teďkom. No, slyšíme. No. Slyšíme, ale já si to musím dát do sluchátek, protože jinak budou lidi nadávat, že mám špatný ten. Jo, podej mi prosím ty druhý. Tak chvíličku to zvládneme. No, tak asi do Čech ne, takže zase to Španělsko. Umíš ještě pořád dobře asi španělsky, ne? Španělsky umím pořád. Asi anglicky už trochu líp než španělsky, ale vždycky, když mám možnost, tak se snažím s někým mluvit, kdo ovládá španělštinu, aby jsem to úplně nezapomněl. Je to jeden z mých asi plánů, no, se tam vrátit, mi to. Milujem to Španělsko, tu jejich mentalitu těch lidí a někam na jich nebo do Barcelony, ale jako hrál jsem si s tou myšlenkou, že bych třeba poslední rok dělal něco kolem basketu, ještě bych hrál třeba za USK, ale nevím, no to asi budu moudřejší až zrovna v tom okamžiku, když to přijde. A teď si to úplně představit nedokážu. A když jsme u těch vlastně jakoby jazyků, jak nadáváš na hřišti? Česky, anglicky, anebo... Česky, ale hrozně. No? Já se někdy úplně bojím, že tam někdo bude sedět. Hlavně na rozhodčí, jako. Těm to dávám dobře sežrat. A někdy jakoby si myslím, že mi tu technickou chtějí dát, protože vědí, že samozřejmě o nich nemůžu skládat básně, jako v ten okamžik, když se na ně dívám, prostě, takže už někdy mě napadlo, že mi tu technickou dají, ale naštěstí ještě se to nestalo. Takže pořád používám češtinu. Anglicky vůbec nebo španělsky? Jako anglicky to někdy taky uteče, ale vím, že je chytřejší nadávat češtině, protože ty technický, za technickou máš 2500 dolarů pokutu, takže to si člověk radši rozmyslí předtím. Španělsky jsem nadával, když jsem hrál ve Španělsku a ten jazyk kolem mě byl. Se to tady nedaří spárovat, já se páruju na něco jiného. Nemá to spárovaný ty telefon? Já to jsou úplně vysoká. Kurňa. To ten režisér tam. Co, režisér můj? To je režisér mýho života, ale. Stejně jako ty máš svýho režiséra, tak já taky. Jo, jo, už mám dva teď. Už máš dva, jo? Řídíš se hodně teď podle dcery, jakože? No, dost právě. Já myslím, že to je jeden z těch... největších změn, co jsem vlastně v tuhletý sezóně, co jsem zažil, protože hodně se to točí kolem ní a já se fakt snažím být s ní, co to nejvíc jde, protože ten plán nám to moc nedovolí zápasu, takže si snažím s ní hrát a jak to je vždycky, když člověk se plánuje, tak když člověk plánuje, tak se Bůh směje, tak my to máme jinak, naše dcera se směje, když my plánujeme, takže se všechno řídí podle ní. To mi řekni, kdo vymyslel ten hashtag Klux Flory? To jsem vymyslel já, ale je to spíš taková kopírka toho, že LeBron James, že tohle měl jako hashtag Just a Kid from Akron, takže já jsem to jenom změnil na český hashtag z Klux Flory, protože nevím, odkud jinudy by mě napadlo, že bych byl než z Flory, protože já jsem chodil, nebo já žil mezi Florou a Želivským. Chodil jsem na základní školu Jiřího Zlobkovic, takže mě to přišlo jako docela úsměvný a ono se z toho docela stal hit, takže teď to používám skoro při každém postu, co mám třeba na Instagramu. Čekaj, teď už bych tě... Slyšíme se ještě? Jo, slyším.
Ty mě slyšíš, ale počkej, já tebe nevydrž. Halo, halo. Jsem to zase zasekla tady. Lidi, počkej, když je to... Slyšíme se? Tak ještě chviličku. Jo. Pročít. Chviličku ještě, promiň. Nevím, budeme to muset dojet. To musíte dojet na starý zvuk, nedá se nic dělat. Nicméně už jsme stejně skoro asi, že se blížíme pomaličku konci. No, takže jsi to vymyslel podle LeBrona, jo? Bylo to podle LeBrona, tam jsem se nějak inspiroval a jako byla to spíš legrace, takže potom jako se to chytlo i u lidí, nebo takhle mě začali i označovat, takže jsem v tom pokračoval a teď se z toho stal takovej zvyk, no, trošku. OK. Jako teda, jak musím říct, že jsem si říkal, že to je takový jako těžko relativně prodatelný hashtag, ale zase je osobitý, no. Že mě zajímalo, kdo ti to poradil. Nebo no, jestli... to jsem opravdu byl já, protože já si Instagram dělám sám a úplně to nebylo, že žádný marketingový tah nebo něco podobného, ale myslím si, že je dobrý, že lidi mě takhle začali i znát podle toho a hodně třeba lidí mě teďko zná jako Sato. Já teda mám přezdívku Saty mezi kruhem jako přátel a rodiny, ale Sato se hodně chytlo i tím, že vlastně mě tak říkali jak ve Španělsku, tak v Americe a teď mě jako hodně fanoušků takhle říká. Takže... Tak to bylo příjemný to hnutí, prý Sato, to jsme tam křičeli na... Jo? Na... Ale to fakt jakože musím říct, že v tom Washingtonu jako bylo takový, že když jsi byl z Čech a tak na tom jednom zápase, nebo když jsem byl na Michalově zápase, tak hele, já tady o něm natáčím takový dokumentík a tohle já jsem drzej, že jo? Tak jsem se tam procházel v tom zázemí, v tom player's lunchi a normálně jsem k vám do šatny. A do toho vlastně, tak, no jak naproti šatně máte to tréninkový vlastně hned hřiště, že jo? Oni, kam jdeš, kam? A říkám, to je dobrý. A jsem tam normálně vím. Jo, tak člověk většinou potřebuje nějakou akreditaci, ale tak jestli jsi takový přírodňák. Já prostě, když hele, můžu, tak jdu jako, dokud víš, jak mám, taky skoro 2 metry a nějak vypadá. Jasně, no. Tak člověk se neodváží. Musíš být jako sebevědomý, jo, nesmíš zavázat, jakože tam všude... Jasně. To v Americe to jako funguje o to víc. No, takže já všude dělám, že tam jako jsem domácí. No, tak poslouchej, já myslím, že jsme skoro, jakože to asi... Já teď dám ještě šanci divákům, jestli máš ještě chvilku. Jo, určitě. Jo, to mě... Tak určitě. Určitě, přesně, tak určitě. Díváš se, seš maniak basketbalový, pořád takový, jaký zbýval, díváš se furt na ostatní zápasy a tak, nebo už ti to trošku začalo líst krkem? Už trošku mi to začalo líst krkem, ne, tak takhle úplně ne, ale nedívám se tak, jak jsem se díval třeba, když mi bylo 17, prostě 18 let, když jsem fakt hltal všechno, jak jsem se začal sledovat Euroligu, NBA, pouštěl jsem si všechny highlighty. Teď se na to dívám samozřejmě z jiného důvodu, protože třeba někdy se dívám, proti komu budeme hrát a dělám si takový menší scouting. Ale těch zápasů je fakt tolik, že jednak to člověk už zná ty hráče naspaměť a jednak prostě zase nechce, aby toho basketu bylo tolik a tím, že má rodinu, tak se věnuje jiným věcem. Jasně. A když se díváš, tak sleduješ především ty, proti kterým hraješ ty? Když je ta daná situace, samozřejmě, když je třeba dobrý zápas, teď plácnu, hraje Lakers proti Milwaukee, tak sleduju jako fanoušek basketbalu a sleduju ty nejlepší prostě, protože člověk se má pořád co učit i od svých protihráčů, takže to záleží na té situaci, když třeba hrajeme, taky plácnu hrajeme proti Denveru, tak sleduju nějaký zápasy, co Denver hrál předem a sleduju, jak budu bránit ty daný hráče. Oni se na vás, nebo respektive za vás na to dívají asi spíš trenéři, ne? Jako dost často, my tady těch trenérů máme taky dost, to je další jako jiná věc než v Evropě, že tady je opravdu z toho technical staff nebo prostě z toho coaching staffu je tady třeba 20 lidí, kde každý má svůj nějaký úkol a každý má přidělenýho hráče individuálně a tomu pak třeba
přidává nějaký klipik, na který se s ním dívá před zápasem, takže tomhle ten servis je neuvěřitelný. Máte to jak v NFL, že třeba během zápasu už vám to sestříhají na iPad a ty přijdeš a podíváš se na to, nebo tak zas uchylný ještě nejste pořád? No trošku uchylný takhle jsem. jako ne, že by to dělali na nějaký, že bychom to dělali pořád, prostě je to tak, že třeba tam ty iPady máme za lavičkou a máme možnost třeba dohledat nějakou akci, nebo třeba kde si člověk myslí, že byl faulovaný, tak se na to chce podívat. I když to ten faul je, tak ten člověk to moc nezmění, že jo, samozřejmě. Ale tak je to v rámci nějakých emocí na lavičce, ale vlastně ty trenéři, kteří jsou za lavičkou v té druhé řadě, jakoby, tak ty mají právě na práci to, aby sledovali na těch svých iPadech třeba, co ten tým hraje za akce v nějakých daných situacích, nebo nás prostě trošku předpřipravit na něco. Ale zase fakt ten zápas je rychlej prostě a člověk na to nemá za tolik času. Je něco, co když jsi přišel jako do Bulls, už se zkušeností z Washingtonu, tak si řekl jako, že wow, tak tohle už je uchylárna, co máme jako za luxus v rámci United Center, nebo letadla, nebo něčeho, jako, že to už je fakt jako absolutní top. Ten Bulls beru ještě pořád víc než Washington. Tak jako nějaký obrovský změny tam úplně nebyly, ale co třeba, no, do čeho jsem byl natknutý, byl naše kuchařka nebo naše kuchyň, tak to je fakt na mnohem lepší úrovni. Vaří nám skvěle a máme šanci se prakticky stravat před zápasem, po zápase nám dělají jídla. Cokoliv si člověk řekne, tak ty možnosti jsou tam skvělý. A to je taková věc, která mě hrozně pomáhá třeba před tím zápasem, že se nemusím vlastně stresovat, co budu jíst nebo tak, a hned si to vemu po tom ranním tréninku a už se soustředím na zápas, tak to je na mnohem lepší úrovni, než bylo třeba ve Washingtonu. Tá se tady Tomáš Kvapil, už mě prosím asi 6x. Zeptej se ho na ten triple double proti Milwaukee, jestli to byl nejlepší zápas kariéry. Jeden z nejlepších určitě zápasů kariéry. Mě tam hodně pomohlo to, že jelikož jo, NBA, jak jsme už se povídali všechno o statistikách, tak já jsem tam měl skvělý vstup do toho zápasu, kdy jsem měl hned během první čtvrtiny nějakých 10 bodů, 5 asistencí, 5 doskoků. A jako během toho zápasu jsem opravdu nepřemýšlel na to, že by se mi podařil triple-double, ale když má člověk takovýhle začátek hned, tak ta jeho sebevědomí stoupne a taky si dovolí víc věcí. A pak se to nějak jako vezlo celý zápas a mně se pořád dařilo a na konci jsem měl, mě chyběla ta jedna asistence a vtipný bylo to, že za mnou přišel Bradley Beal, ať zahrajem nějakou akci, ať mu to třeba nahodím nebo nějakou naší speciální a podaří se mi ten triple-double a všichni to za mě oslavili, takže to bylo určitě jeden z nejhezčích momentů můj v NBA. Máš v palici 30 bodů, že bys chtěl někdy jako dát? Musí k tomu být ten zápas. Já jsem to tak měl teďko v Atlantě a na začátku sezóny jsem měl 27 bodů a trenér mě vystřídal 2 minuty do konce, což mi bylo jako jedno, my jsme vedli o 20, ale tam jsem zrovna jako měl hlavě, tyjo, teď tam vysmažím trojku, jako, což já většinou nemám takhle, ale prostě spadlo mi tam všechno ten zápas a bohužel jsem byl vystřídaný, protože já jsem si myslím ani nikdy ani v Evropě nedal 30 bodů, takže tam jsem si s tou myšlenkou samozřejmě hrál, protože jsem byl blízko. A víc proti Hardenovi? Ne, Atlanta to byla. Jo, Atlanta, sorry, jo, Atlanta. No a vlastně Hardena jsme neprobrali. Jak ty se na něj díváš? Jako pro mě je to úplně fascinující osobnost. Jako. Fakt, jo. No, já ho miluju. Já vím, že jako jsem asi jediný ze sta, ale... No, jako já nejsem velký fanoušek jeho hry. Protože já preferuji prostě týmový basketbal a myslím si, že hrát s Jamesem Hardenem je hodně náročný pro ty spoluhráče. Když třeba není spoluhráč, jako je PJ Tucker, který je prostě specialista, střelec z rohu trojek a pak jenom brání, tak myslím si, že tam hodně, když tam někdo přijde novej, tak prostě ten balon moc neuvidí a prostě všechno je to o něm v tom útoku, nebo teďko o Russellu Westbrookovi. Ale individuálně samozřejmě neuvěřitelný ten hráč, to je pro mě to nejtěžší hráč, který jsem kdy bránil, protože je mu jedno, když máte ruku v ksichtě mu a střílí trojku, prostě on tohle nevnímá vůbec a je to neuvěřitelný ubránit ten jeho stebek, protože je strašně silný. Ale mě ani ty zápasy prostě se nelíbí, kdy my proti ním hrajeme, protože ten jejich styl nás donutí hrát úplně jinak a z těch zápasů nemám vůbec dobrý dojem nikdy na konci. No, je zajímavé. Ale souhlasím s tebou jako fanoušek, že je to samozřejmě skvělý sledovat tyhle ty statistiky, ale když vyznáváš prostě týmový basketbal, tak je to někdy utrpení. No ne, ale ty na začátku říkal, že jsi vlastně miloval Kobeho a Kobe byl vlastně po celou dobu kariéru
kariéry jako trošku je vlastně jako svině. Je to trošku protiřečení, máš pravdu. A ty mimochodem tebe popisují taky jako pěknou svině jako ze začátku tvý kariéry. Jo. No, pokud mám tady Hrubán, co o tobě povídal, že jsi byl strašně otravný, že jsi všechny jakoby sral, že jsi furt všechny vyzýval, smál se z nich. Vojta byl hrozně a do teďka je moc hrdnej kluk právě. Od toho to neberu. Jako. Jo, on vyprávěl nějakou historku, že jsi všechny už tak štval, že tě strčili do sprchy pod ledovou vodu a ty jsi pořád stál pod tou ledovou vodou a ještě na ně furt požvával. To si nepamatuju, ale je to možný. Ale je pravda, že jsem byl, jak já jsem byl hrozně energie, hrozně jsem byl hyperaktivní a prostě furt jsem si tu energii potřeboval někde vybít. Takže já jsem většinou vždycky hrával se staršíma spoluhráčima, takže jsem je většinou provokoval a čekal jsem na nějaký tyhle ty chvíle, že jo, kdy se naštvou. Takže je to velice možný, že se takováhle historka stala. No, tak se to někde v tobě zlomilo, jako do té týmové hry. Protože Evina Hajková, ta si tvoje spolužačka, já si nebudeš jim pamatovat. Jo, pamatuješ, vidíš, tak na základce. No, ona dělá u mě vlastně. Mm-hmm. A ta říká, hele, tak ten frér, v životě jsme ho neviděli bez balónu. Ten měl přirostlý balón na ruce už na základce. Ten seděl v lavici, vole, a držel balón. Jako je to možný, protože my jsme měli za základkou hřiště, kde já jsem opravdu střílel každý odpoledne, co jsme třeba neměli trénink. Takže já jsem buď šel z tréninku, nebo jsem šel na to hřiště. A tam jsem dribloval a střílel na koš, jako, protože a měl jsem to fakt od baráku 30 vteřin a úplně jsem to miloval prostě v tu dobu. A hrál jsem si právě na tyhle ty hvězdy NBA nebo za to, že hraju za nároďák. A ona to tak vnímá, protože všichni měli nějaký jiný zájmy, měli, potulovali se v parku, já to úplně nesnášel, že? Prostě já jsem byl ten sportovec prostě. No já teď mám tady hřiště a jak je karanténa, tak jsem si objednal basketbalový balón. Tak si to tady jako teď naučím, jo, a pak... A počkej, hraješ basket, nebo hrál jsi někdy se svojí věškou? Hrál jsem, ale jako nebyl jsem nikdy žádná, já jsem hrál házenou. Jo, takhle. Dokonce i jako na nějaký reprezentační úrovni a já pak jsem hrál ten basket jako tu házenou, víš, takže mě měli rádi... Počkej, znáš se dobře s Filipem Míchou? No, jasně. Jasně, tak já jsem se s ním, to je velice dobrý kamarád můj, protože my jsme hráli společně za Barcelonu v tu dobu a my jsme tam seznámili. Takže to jo, tak házenkáři, no, tak to jsou, to proti vám my jsme prostě máničky, jako. On mi vždycky říká, že to vůbec není kontaktní sport, když se na to koukal, že tam je všechno faul. Filip byl on generace po mně vlastně, on samozřejmě to je úplně jiný házenkář, než já jsem kdy byl. A tak on byl nejlepší na světě, takže to je, no, to, s tím se nedá srovnávat. Ale on byl samozřejmě skvělej. Ale co chci říct je, že já jsem to pak hrál ten basket jako tu házenou, že jo? Takže já jsem tam dál... Takhle. Na ty kroky a na dribbling. Takhle. Kroky jsem dokázal zkrátit, ale dával jsem ty strašný bomby, co jsem byl zvyklý z té obrany. No, jasně. Nechtěl moc hrát. To jsem se chtěl ještě zeptat a lidi se taky ptají, jestli je tam cítit ten duch toho Michaela Jordana, Scottie Pippena. Šel ses určitě podívat na fotku, že jo, na který je napsaný nejlepší... Já jsem tam ještě nebyl normálně. Ne. A to je takový to, když prostě někde bydlíš u nějaký turistický, řekněme, památky, tak na ní se taky nechodíš dívat, že jo, jako v Praze. V Praze moje, jakoby... Manželčina rodina žije v Troji a taky nechodí do zoo, že jo, pořád. Tak, to trošku půlhá, jako tohle přirovnání. Prostě si kluk si sněl nějaký Michael Jordanovi a ani se nechci dívat na jeho sochu. Já jsem ji viděl normálně online už, že jo, takže ne, já se tam chci jít podívat, ale nebyl k tomu ještě čas. A ona je tam někde schovaná, takže opravdu musíš jít jako fanoušek do té haly. Takže to není jako, že bychom my k tomu měli přístup. To by samozřejmě mě hanba fackovala, kdybych to takhle neudělal. Ale není to tak jako jednoduchý se tam k ní dostat. Ale abych odpověděl na tvůj otázku. Tak je to tam cítit pořád. Je tady Tony Kukoč, se pohybuje kolem toho týmu. Že legendární prostě basketbalista chorvatský, který vyhrál 3 tituly s Michaelem, ty poslední. A Scottie Pippen má určitě nějaký závazky k týmu. Hodně těch hráčů právě, co hrál kolem Michaela Jordana, se tady pohybuje. A já myslím, že to na tebe vždycky dejkne, když jsi v tom tréninkovém centru a vidíš tam ty banery,
tak prostě a vidíš ty hráče, který na nich jsou, prostě, že to je opravdu historicky jeden z nejúspěšnějších klubů. Já jsem teď viděl Scottieho Pippena, když jsem se dneska jako trošku na to připravoval, tak mi vyskočil právě klip Scottieho Pippena asi ze 3 dnů a on říká, no kdo by měl být jako základní pětce prostě Bulls? On nás neznal, ne? No, on říká, já nevím, já je neznám. A zase to jako se na ně nemůžeš zlobit prostě, tam těch hráčů se mění. Já ne, mně je to jedno, hele, ty klidně nezná. Byl by Michael Jordan bez Scottieho Pippena? A myslím si, že by nevyhrál tolik titulů. Určitě by byl pořád Michael Jordan stejně dominantní hráč a nevím, jestli stejná ikona, ale určitě by nevyhrál tolik titulů a myslím si, že on byl právě i výjimečný v tom, že on pochopil, že bez těch hráčů nemůže hrát a čím dřív to pochopil, tak tím víc těch titulů vyhrál právě na tom a myslím si, že se skvěle doplňovali a určitě i props musí k Scottie Pippenovi, protože on se taky upostranil trošku v některých momentech a potom měl samozřejmě nějaký sezóny bez Michaela a ty statistiky, čísla mušly nahoru, ale nebyl schopný prostě samozřejmě bez něj taky dovést Chicago dál. Hmm. A co jsi říkal na Barkleyho jako na hráče? Na koho? Charles Barkley. Tak já si to úplně nepamatuju, že já jsem ho neviděl hrát nikdy, nebo nesledoval jsem, když jsem vyrůstal, to zase taky ročník nejsem. Ale můj nejoblíbenější hráč je dob, já mám do dneška schovaný plakáty s ním. Já ho miluju teďko v té TNT show, jako komentátora člověka, který se nebojí nic říct na plnou hubu. Takže já myslím, že on byl i takový hráč, prostě hrozně dominantní. A lidi ho přirovnávají nebo Ziona Williamsona přirovnávají k Charlesu Barkleymu, protože to byl taky undersized, prostě big man, který doskakoval strašně moc míčů na svoji vejšku a byl neskutečně atletický, což je těžký si představit, když ho teďko vidíš. No, je hlavně, když hraje golf, to je jakože Jo, no to to jsem viděl. Myslíš, že máme v Čechách momentálně nějaký 2 nebo 3 jména, který mají na NBA? Je to těžký říct. Já myslím, že Honza Veselý určitě má pořád na NBA. Kdyby se nerozhodl zůstat tam, kde je mu pohodlně, tak má určitě místo tady v NBA a myslím si, že by měl mnohem úspěšnější kariéru, než tady měl, když byl draftovaný Washingtonem. Protože si myslím, že byl hodně mladý, nebyl na to připravený, byl na jiný pozici, než hrával, ale myslím si, že teďko by ho člověk, nebo ten tým by ho výborně využil. A pak už mě asi nikdo moc nenapadá. Myslím si, že spousta našich hráčů, který hrajou třeba za Nymburk a byli součástí toho našeho reprezentačního tažení, mají na to, aby hráli Euroligu a vyšší evropské soutěže, než hrajou teďko, protože ta kvalita tam je. Nevím úplně přímo na NBA, ale někdy fakt záleží i na štěstí, jaký ten hráč má, jaký týmy si ho všimnou, jestli třeba cítí, že by byl dobrý fit prostě pro ten daný tým. Ale určitě kvalitu basketbalu máme doma. Hele, a Honza Veselý si, mimochodem na něm jsem taky byl. Já jsem byl v New Yorku Já jsem byl v New Yorku, když tam hrál Honza Veselý. Jezdíš dost často, ne, do Ameriky teda? Snažím se občas, no. Mm-hmm. A když on tam hrál v Madison Square Garden, tak mě dovedli dolů vlastně úplně na floor seats a pořvával jsem tam na něj furt. A to byl zrovna, když hrál, on měl smůlu, i když hrál v tom Washingtonu, že ten tým byl skoro nejhorší v lize a taky byla tam generační obměna a byly to první roky Johna Walla, takže úplně mu to nepomohlo, že neměl kolem sebe žádný třeba veterány. A vlastně jsme byli i na Jirkovi Walshovi. Až takhle, jo? To je 65. ne někdy? Milwaukee, no. Když hrál za Milwaukee, taky v New Yorku. No to je 65. No ale ten Veselý, Honza, to mě zajímá. On se proto rozhodl, myslíš, jakože to je jeho definitivní rozhodnutí? Seru na NBA a zůstanu jako tady? Já si myslím, že je naprosto spokojený tam, kde je a má tam jednoho z nejlepších trenérů vůbec na světě, v Evropě, Želka Obradoviče. A Honza je takový napůl Srbák a má tam spoustu srbských spoluhráčů, nebo je blízko takový té mentalitě, nebo té kultury, té kultuře, té srbské.
jelikož kouč je taky srbský a má tam neuvěřitelnou roli a mají každý rok šanci vyhrávat Final Four Euroligy, takže myslím si, že tam má i vynikající plat, který by mu asi teďko nedali v NBA momentálně, takže si myslím, že to dělá správně a jako je to škoda pro mě, protože bych chtěl, aby tady byli dva Češi a aby jsme se potkávali, aby třeba to jméno českého basketu šlo ještě nahoru, ale naprosto chápu jeho pozici. To je Čeče jakoby zajímavý. A je to pro tebe pochopitelný, že v tobě vyhasne ta chuť hrát to, co je jako jednoznačně nejlepší, jakože vůbec to nemůžeme srovnat? Chápu to, protože já jsem měl takovýhle myšlenky v ty první sezóny. Prostě někdy ta situace v NBA je tak náročná a je tady někdy hodně i politikaření, že to prostě tomu člověku veme chuť na ten jeho sen, nebo žít si tenhle ten sen, protože prostě chce zase, všichni jsme prostě nějaký prostě všichni chceme soutěžit, jsme soutěživci a chceme to prodat, ty naše výkony, a když prostě nám to není umožněno, tak chceme prostě aspoň hrát v nějakých týmech, kde si nás váží. A myslím, že prostě ten evropský basket máme v krvi a ta Euroliga šla tak nahoru, že myslím, že už některé týmy se dají klidně srovnávat s těma nejhoršíma v NBA, takže to zase jako není úplně, že opustíš velkou kvalitu. Ne s náma, my jsme tam někde na pohraní. Ale ne, rozumím tomu prostě, no. Není jako... Taky jsem s tím chvilku bojoval, no. OK. Co jsem se chtěl ještě zeptat? Naštvalo tě, když jsi nedostal sportovce roku posledně? Ne, vůbec. Naštvalo? Vůbec ne. Jako, proč, ty jsi pro mě to? No, já jsem vedl kámo. Ty jsi mě volil? Já jsem tě volil. Ne, protože mě to přijde, samozřejmě já jsem byl s Lukášem Krpálkem v Tokiu. Já jsem měl to štěstí, že jsem s ním potom, vlastně, že jsem tam byl na celém tom mistrovství. Točil jsem to, dělal jsem mu překlad, to byla strašná prdel. Oni nechtěl mluvit anglicky, přitom mluví, jako, ale nechtěl. Vázla tam komunikace, tak já už, jak jsem tam chodil celý týden, tak mě znali, tak já jsem dělal jeho překladatele a trošku jsem mu vylepšoval odpovědi. On by pak říkal, ty jsi neříkal přesně, co jsem říkal, ty jsi byl strašně nudnej, vole. Ty mě berou víc teďko. Ty jsi byl strašně nudnej, jsem to musel trošku opepřit. Takže jako obrovský úspěch, jako, ale myslím, že i někde jsem viděl tvoji jakože odpověď, že to samozřejmě bere, že jako to je obrovský úspěch porazit Japonce v Japonsku, v japonském sportu, olympijským a tak dál, ale prostě pro mě pořád jako být taková hvězda jakoby v NBA, tak mi přijdeš nedoceněný jako v těch Čechách, ne? Jako já vím, že na to kašleš, ale jestli ti to ani jednou, tak jako neřekneš si ty vole, jako co by chtěli? No, jako já nevím, já to beru tak, že když jsem se stal jako druhý místo a byl jsem za Lukášem Krpálkem, který je samozřejmě obrovská ikona a pro mě jako úžasný sportovec, tak mě to nevadilo, protože jsem skončil prostě za lidma, nebo byli kolem lidi, který respektuju a kterých se vážím. A mě naopak právě se líbilo, že jsem byl třeba prostě jeden z nejlepších vůbec v historii kolektivních sportů, ja? Takže toho si já vážím. Potom si taky myslím, že to vždycky jako záleží na tom okamžiku, že je to vlastně ocenění, který je za celý rok. A kdyby teďko bylo na mě a měl bych někoho zvolit, tak dám Pastrňáka. Pastu bych prostě zvolil za to, jak vládl NHL tuhle sezonu. Ale vůbec mi to fakt nevadilo, jako není to důležitý tyhle ty ocenění pro mě. Spíš jsem rád, že prostě tomu pomáhá i tomu sportu mýmu basketbalu, který se stal samozřejmě jako kolektiv roku, tak za to mám velkou radost, ale asi mi to fakt nebylo tolik líto. No, jasně, v pohodě. No, to... Chceš jinou odpověď? Ne. Jsem nasranej totálně. Jako. A to teď bude na nově ve zprávách. Five versus Zatoranský. To nevím, jak by dopadlo, tak tam zase úplně jako nechci jít až. Tam jako moje sebevědomí asi končí. No, jako to já vím přesně, jak by to dopadlo. Tě rozmaz, jako... No, to je ono. Je neskutečný. Jakože, a hlavně je to teda jako super kluk, to jako o tom ani... Jo, my jsme se tolik potkávali, ale oba jsme začínali, nebo on tam pořád trénuje na Flimanci, že? Protože to judo, basketbal, hala. Vůbec nevím, jak to tenkrát vzniklo, že se judo spojilo s basketbalem, to jde úplně mimo mě. Ale s judistama jsme se tam potkávali, takže vůbec mi to nevadí, že jsem byl poražený od kovance USK.
No, je to tak, je to tak. No nic, třeba já jsem ještě tady něco mě napadlo, ale jo, no, k tomu boji. Ty nemáš rád MMA, víc? To jsi se schovával poslední otázka, jo, že se zeptáš. No, já jsem s tím chtěl začít. Ale... Ne, vůbec, jako já jsem vždycky říkal ve všech, když se mě na to ptali v nějakých rozhovorech, že nemám k tomu blízko, že protože jsem si to vždycky bral, jako, že je to nějaký násilný sport, prostě, že jo, bojovej, což je taková ten první předsudek všech, ale poslední roky právě k tomu získávám mnohem větší respekt, protože a jednak byl jsem na trénincích kickboxu, takže vím, jaká je ta technika a jako jak moc je to velká makačka. Myslím si, že je to skvělý jako pro sportovce z jiný disciplíny, že je to takový doplněk, protože je to neuvěřitelný na footwork. No a kde si asi jich nejvíc vážím těch jako zápasníků je v té jejich disciplíně a té přípravě, protože je to samozřejmě něco úplně jiného. Oni se připravují opravdu několik měsíců na jednu svoji akci nebo zápas a ta morálka v té přípravě je neuvěřitelná. Myslím si, že tam hodně jako věcí, které bych si i já třeba mohl vzít z toho. Já si myslím totiž, že lidi to většinou nemají rádi, protože nikdy nebyli, nebo ne, že nemají rádi, ale mají k tomu odstup, protože nikdy nebyli na tom turnaji. Je to tak, že jsi nikdy nebyl ještě? Nebyl jsem nikdy, jo. Nikdy jsi mě ještě nepozval, jako až teď, když jsem tě vzal do Toronto, tak jsi si vzpomněl. Ty jsi lhář, když jsem tě zval v létě. Zval? Fakt. No. Počkej, na Španici? No. Já jsem nějak nemohl, ne, podle mě, ale mě teda nespomínám si, že... Takže jsi nemohl, za to já nemůžu jako... kdy máme udělat ten tur? Jsi měl nějaký kemp letní svůj. Jo, to je možný, jo. To byl červenec, to byl? Červenec, na konci červenec. No, tak asi jo. Hele, asi je to tak, že kdybych viděl prostě nějaký ten zápas nebo celý ten turnaj, tu akci, tak asi bych si taky udělal úplně jiný obrázek. Ale jak říkám, prostě jako já mám mnohem větší respekt, než jsem mýval dřív, protože jsem koukl jsem se do té backstage, jak to prostě vypadá, nebo aspoň trošku jsem se podíval, jak vypadají ty přípravy a je to hustý, no, je to mazec. Hmm. Tak to doženeme, tak já ti domluvíme nějaký termín, kdy můžeš a já tam udělám turné, to je jasné. Teď nevíš, ne, kdy ho budeš pořádat. Zlomyslnost se probouzí. Myslím, že každý má teďku problém. No, jako, nevím, kdy to budu pořádat. Počkej, tak teď, když se zeptám já, jak to teda udělají zápasnice, jako pořád jsou, jedou pořád si svoji diety a pořád svoji přípravu, nebo... No diety moc nejedou, jakože někteří, jako dietu nejede nikdo, někteří se dokážou držet, někteří prasně, takže jako mají plus 20 kilo oproti své váze, což je jako šílený, co dokážou předvádět. Máme tady dva specialisty na to, ale je to blbý, no, já s nima komunikuju vlastně, snažím se, jako furt jsem něco vymýšlel, teď jak je to zavřený úplně, tak se nedá vymyslet nic, ale sotva se to rozvolní, tak něco vymyšlený mám, aby mohli se... Jasně. Tak to si myslím, že je největší problém, že prostě nám se zastavila sezóna, samozřejmě vracet se do toho je těžký, ale když právě si člověk připraje na jednu takhle velkou akci, což je třeba i olympiáda pro některý, který je to jednou za 4 roky, tak prostě k tomu přizpůsobují vlastně celý ten svůj koloběh života prakticky, takže to je fakt náročný, to prostě si nemůžu představit. No, je to dost blbý. No, co ty tím vlastně jako, že děláš s tím volným časem doma, kromě toho, že nechováš malou a nejíš, co jíš moc nejradši vlastně? Všeho chuť. Ne, nevím, opravdu těžký říct jednu věc. Já jsem hodně přes stejky, ale teď jak když nehraju, tak spíš něco lehčího, nějaký ryby, zeleninu hodně. Ale teďko... jako co teď dělám, hodně lidí má jako volno nebo čas na věci, které nikdy nedělali a já jsem pořád jedu prostě v modu dcera, která když mě dovolí, tak jsem docela unavený, jakože jsem ready tak maximálně na nějaký film a spánek a snažím se víc číst. Teď jsem po roce, pozor, musím na sebe prásknout, po roce jsem vytáhnul PlayStation a hned jsem byl závislák u ženy, takže to mi nedovolí prostě. Ženský tomu nerozumí. Sedí tady za kamerou a necháváme si hrát, protože je krize, ale ona je zlatá. Jako. Tak to je. Vyhraju Call of Duty. Já to pak přehraju i doma. Jo, já nejsem závislá, musím říct, na PlayStationu. Jako, že já si sám dokážu říct, že to je... Ale co jsem závislák, tak to jsou... Jako knížky mám rád,
teď čtu Proč spíme. To je strašně dobrá knížka pro sportovce. Já myslím, že my jsme měli, ne, jestli je to proč, je to americká knížka, nebo je to Stefan Wolf, to napsal Joe Rogana, americká, jako nebo anglická. Americká, tak já myslím, že jsme tam dostávali i ty knížku, protože jsme měli spánkovýho specialistu, který chodil k nám před sezónou. Takže myslím, že to mám někde v šatně, ale. Tak kolik spíš hodin denně? V 8 teďko, 8, 9. Ale je to takový, je to samozřejmě tím, že se malá budí dost často, tak je to někdy nekonzistentní takový spánek prostě, který je to pak cítit ten druhý den. Takže určitě, když jsme hráli, nebo i během sezony, když jsme prostě spal na hotelích a spal jsem 8 hodin v kuse, tak prostě jsem se cítil mnohem líp samozřejmě. Tak ti řeknu dvě věci k tomu, zajímavý, protože je důležitý. Když spíš na hotelu, tak vlastně jedna polovina mozku je pořád vzhůru. Chováme se delfíni v tu chvíli. A je to strašně zajímavé, protože je spíš prostředí, který není jako tvý spánkový obvyklý prostředí. A tím pádem vlastně se tak nezregeneruješ. To je jedna věc. Vím, že v NBA, v NHL, ve všech amerických sportech se strašně žerou prášky na spaní a melatoniny a podobné jako další věci, což tam on úplně jako rozcupuje. Já to nesnáším, já jsem to jednou zkusil a nemohl jsem otevřít oči, ale pořád jsem byl vzhůru. Asi 3 hodiny, takže já říkám, tak s tím jsem skončil, jako, takže já se to se jako držím mimo. No. A co je strašně jakoby tam důležitý, on dokázal to, že když se vyspíš 8 a více hodin, tak to sportovní výkon, jako kvalitního spánku, to sportovní výkon ze dne na den ovlivní o 30%. Fakt jo. To masakr, fakt si to přečti, jakože musím říct, že to je knížka, která je... Už jsem to tady říkal spoustě našim klukům, která je jakože game changer podle mě. Daleko víc, než byl ten veganský na Netflixu game changer. Yes. A že to je fakt jako prostě extrémně jako... Dokážeš, jak to čteš a pak to na sobě zkoušíš, tak to dokážeš normálně ohodnotit hned. No já jsem přesně slyšel to, že ten spánek ovlivňuje u nás basketbalistů procento střelby, takže teď už mám konečně jako nějakou výmluvu k tomu, že jsem nestřílel tak dobře tenhle rok, protože jsem toho za stolik nenaspal, takže... Může za to malá. Prosím? Může za to malá. Může za to malá, ale zároveň ne. Já jsem, jakoby, co jsem si prosadil, bylo, že na konci sezóny jsem chodil spát do jiného pokoje, ale bylo mi to pořád líto, že jo, protože jsem to manželku nechával, ale asi člověk to opravdu musí nějak vymyslet, protože nejsem první, kdo má děti a pořád hraje a je to důležitý si na to hodně rychle zvyknout, no? No a takže čteš vlastně, jako ty jsi jako, že to celá čtenář ty býval, nebo slyšel jsem. Tak normálně, já myslím, že nečtu tolik, jak jsem čet dřív. Je to asi uspůsobený těma sociálníma sítěma nebo mobilem, na kterým jsem asi víc, než bych rád. Máš, jak ti vždycky jednou za týden to řekne tenhle ten... Mám to tam, no. Jsem většinou přes vždycky, protože tak teď si hodně scháním informace, což taky není dobrý v téhle době, protože furt jsou negativní informace, takže teď radši si jako nějak prolítnu zprávy a nechám to bejt. Teď s tebou už kecám 2 hodiny, takže to se tam promítne. Vždycky ne. Ale tak jako člověk má zase teďko čas si některé věci změnit a nebejt na těch věcech tolik, no. A poslední věc na Netflixu, co doporučíš? Co si žíš? Na Netflixu teďko... Já jsem se díval zrovna na HBO. Díval jsem se na show Outsider, jestli jste viděl. Neviděl jsem to ještě, včera jsem to ukazoval právě, to je o tom... Jo, to je super. Toho malýho... To je super, jako já... Promiň? Jak zavraždějí toho kluka malýho? Jako není to úplně jako happy tematika, ale já mám tyhle ty kriminálky rád. A co jsem viděl na Netflixu poslední době, já se hodně tam koukám na španělský filmy, nebo na nějaký zahraniční, ne, přímo americký. La Casa de Papel. To už je moc na mě, jako, to je až moc španělský, to je taký ty... Jako, je to docela populární, no, u všech. Ale co se mi tam líbilo, byly Narcos, no, samozřejmě. Samozřejmě. Takže mám všechno s Escobarem, jo? Přesně. OK, no tak jo, tak Tomáši, já myslím, že to asi máme, jako to s sebou by se dalo vyprávět samozřejmě ještě roky,
ale 2 hodiny myslím, že tak jako jsou hra o trůny, prej, jestli jsi to jel, tak poslední otázka. To jsem jel, no, a zkazil mi to ta poslední série, takže... Ne, nebyl jsi s tím happy, víc, skoro nikdo úplně, no. Já ještě úplně přečetl teda, teď čekám pořád na tu jeho knihu, ještě, že to vyjde. A knížka je teda daleko lepší, vlastně od druhého dílu se to hodně jako větví. Jo. Je to hodně jiný než ten seriál. To si přečtu. No, tak jedna knížka je 15 stran, tak máš to. No, jasně. To bude, ono to bude ještě dlouhý tady. A v letadlu hrajete karty, nebo koukáte každý domů? Já ne, jako doma, nebo? Ne, když lítáte s klukama. Když lítáme, tak kluci, tam je taková sekce, kde oni hrajou karty a já jsem nikdy karty úplně neovládal. Bylo to z jednoho jednoduchého důvodu, abych do toho nespadnul. Protože tady jsou docela historky, jakože lidi do toho spadli a dlužili se velký peníze po jednom přeletu. Takže on, tam jako... Tam jsou velký peníze na stole, tam je třeba 20 tisíc dolarů v keši jako na jednu dobu, takže já sám vždycky jenom jdu kouknout, co se děje, jdu zpátky na svý místo a tam si dělám své věci vlastní, ale já jsem nikdy jako nebyl nějaký závislej na hazardu nebo na karetních hrách a radši jsem se to ani neučil. Ok. No tak jo, tak já doufám, že to někdy zopakujem. Určitě. Tak určitě. Tak určitě, bylo to super. Děkuji a teď jsem taky rád, že mám vlastně svědky toho, že jsi mě pozval na OKTAGON a nemůžeš se z toho vykroutit, takže já jsem jenom rád, že jsme to takhle udělali. Musím jenom rád, že jsi moc pozvat jako i s tvojí samozřejmě ženou nebo kamarády na turnaj, protože to bude znamenat, že ho budu moc dělat. Super, díky, moc to přeju. Tak jo, děkuji moc, měj se moc hezky. Měj se hezky, čau. Až vylezí z karantény. Jasně, čau, čau. OK, tak hodina 50, no, zlomili jsme rekord, myslel jsem si, že delší než s mistrem Šíkem už to nebude, nevím, potřebuju nějaký želízka nebo něco takového, se vždycky rozkecám, tady moje drahá polovička zvedá oči sloup, ale jakože zábava to byla, mě to baví moc, doufám, že to baví i vás. Můžete to sledovat tady, můžete to sledovat na Spotify, můžete to sledovat na Apple a nebo na všech dalších možných podcastových platformách. Mimochodem, tak určitě už se 4 dny drží v první desíce na obou nejsledovanějších podcastových platformách. Takže jedeme velký bomby. Díky moc Satimu. Tohle bylo něco. To je jako, beru to jako velký privilegium, že si můžu takhle povídat s těmahle frajerama a moc se mi na tom líbí, že se vám to líbí. Hezký zbytek večera a do konce týdne si dáme rádiový klid. Možná, jestli nechytnu paniku, že nemám co dělat. Adios, Fight Life pokračuje.